Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojice, Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska se budeme bavit o největším týmu z Londýna. Vítám kluky z West Hamu a zdravím Hinka s Matějem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau. No, Velko, pojď nám říct, o čem se budeme bavit, kromě toho, jestli budeme smát Arsenal s Tottenhamem. Dobré, tak v nejakom úvode sa chlapci nejako predstavia, pretože predsa len, hoci fandia najväčšiemu týmu v Londýne, tak je to taký, že pomerne netypický tým, ktorému až toľko ľudí zatiaľ teda nefandí, čiže trošku som aj ja zvedavý, že prečo práve West Ham, ako k nemu prišli a podobne. No a potom už samozrejme také tie tradičné veci, pozrieme sa na sezónu, na nejaké prestupy, ambície týmu v tejto sezóne, zhodnotíme nákupy, pozrieme sa na Moyesa, na všetkých českých chlapcov, Declana Ricea, a ďalej kotu máme ešte zranenie Ogbonu, Antónia, pána Kšetinského, dúfam, že som to dobre vyslovil aj s tým vašim Ž. A to také neumiem. A to vlastne bude všetko, klasika, taká 40 minútovka, určite nie, taká hoďka a pol určite. Takže Hinek, začnem tebou, odkedy fandíš West Hamu? Hele, já jsem začal West Ham sledovat v roce 2015, s tím, že jako nějaké to fanouškovství bylo od roku 2016, kdy jsme vlastně založili stránku, nebo respektive jsem ji založil sám a Mateš se ke mně tak půl roku, rok na to přidal, takže nějaký rok 2016 bych to asi tak nějak specifikoval. Takže žádný vplyv toho, že přišel do West Hamu Souček, Coufal a podobně. To už je takový bonus, taková třešnička navíc jenom, ale vůbec to s tím nemá nic společného. OK. A Matěj, ty odkedy? Já jsem normálně, teď jak jsme se nedávno bavili, tak já jsem dokonce zjistil, že když jsem tam mladší než Jinek, takže faním dokonce i díl. Mm-hmm. Takže přelom 2014-2015 a okay. pak jsem našel Hinka na Facebooku, jak to rozjíždí, tak jsem přidal pomocnou ruku. OK, takže obidva asi tak, akože rok 2015, který se West Ham pohyboval přibližně kde? No tak to byl dobrý rok tehdy, 2015, 2016, to přišel Payet, tak to... Ooooo, ježiši, miluju ho. Slaven Bilic, trenér, moc dobrý. To tak, no. Aha, OK, takže to je ta Payetové obdobie, hej? Tak to je super. Hinek, otázka na teba, že čo ti tak najviac na West Ham učarovalo, pretože väčšina, povedzme si, akože úprimne fandí Chelsea, lebo neviem, Petr Čech, lebo neviem, modré dresy, Arsenal, lebo Losický, United, lebo Ronaldo v minulosti, proste vždycky tam je niečo, že prečo práve West Ham, lebo povedzme si, no nie je to také, že veľmi typické, asi ani vás s fanúšikov nie je až tak veľa v Československu. Jo, ja som ako malej fandil Barcelone, to som veľký fanúšik úspechu, to som ešte moc tomu nerozumiel. A pak jsem nějak viděl právě tu éru Pajeta, viděl jsem film Hooligans nějak v té době zrovna, takže to mě tak tomu jako navedlo, no, že ty fanoušci, to pouto k tomu klubu a tak dále, takže to mě k tomu přivedlo asi nejvíc. Mm-hmm. Matěj, a ty? No, že zrovna jak jsi zmínil ty Hooligans, tak ne, že bych se díval na Hooligans a kvůli tomu začal fandit, ale že hodně lidí nám, co jsme se bavili, tak hodně lidí kvůli v tehdy filmu Green Street Hooligans, jestli to znáte. Je asi výborný film, no. Tak jo, tam se přidalo hodně lidí, ale já osobně, hele, já jsem normálně přes YouTube sledoval různý videa. Vrátil jsem se tak nějak zpátky k fotbalu, k Premier League po nějaký delší době, kdy jsem to moc nesledoval. A viděl jsem normálně, že videa ze stadionu, ta hymna, ty bubliny, zamiloval jsem se instantně. Prostě úplně mi to učarovalo najednou a měl to takový svoje kouzlo. Právě, že to není ten úspěch instantní, že prostě je to takový klub, co se tak potácí, má ty dobrý sezóny, má ty špatný sezóny, hrozně to tam všichni prožívají. Ale já říkám, že je to jako s holkou, prostě ani nevíš, jak se to stane a zamiluješ se. A je to tak, a už tě to nepustí prostě. Chápem. Ako som už trošku spomenul, máme teraz vo West Hame, je tam Souček, Coufal, Král, hej, trojice českých zástupcov. Hinek, vnímaš nejako, ty si vravel, že ty si založil tú stránku, vnímaš nejaký taký, že zväčšený záujem o tento klub? Najmä teraz z Českej republiky? Jo, je to fakt ako rapidní. Ono vlastne, my sme sa na to koukali, že naše stránka na Facebooku je od roku 2016 a Souček byl prišiel v roce 2019. A před tím příchodem jsem měl na Facebooku 2500 a v současné době tam máme skoro 7000, takže ty lidi tam naskákali jako rapidně, plus Instagram jsme založili, tam jsme na 5000 po nějakém roce a půl,
Takže tá mm-hmm. popularita je fakt obrovská aťka. Mm-hmm. A je to také, že tí fanúšikovia už aj fandia tomu West Hamu, alebo skôr sa iba zaujímajú o ten klub skrz práve Souček Coufal, že odídu oni dvaja napríklad, alebo niečo sa stane a už ten West Ham opustia. Či už tam vidíš aj nejaký vznik nejakého puta k tomu klubu? To je otázka. Ja si myslím, že to sa ukáže až časem, ale myslím si, že ten West Ham je tak specifický klub, ktorý má fakt ty fanoušky tak blízko, že spousta lidí je sleduje jenom kvůli Coufalovi, Součkovi a tak dále, ale až tam mm-hmm. třeba nebudou, tak věřím tomu, že třeba polovina z nich bude ten West Ham sledovat dál, bude podporovat i nadále. Teda doufám v to, věřím tomu. Matej, Práža už povedal, že budeme sa dneska baviť o najlepšom londýnskom klube, čo je zase trošku asi neúctivé k Chelsea, ktorá vyhrala stále tú Ligu majstrov, tak ja sa spýtam trošku tak viac úctivejšie, že aké je to fandiť druhému najlepšiemu londýnskému klubu. Predsa len nie ste zvyknutí, akože neviem, vyhrávať trofeje a podobné veci, už boli ste aj veľmi nízko, teraz ste zase veľmi vysoko, že aké je to fandiť West Hamu, hej, keď teda ten úspech asi nie je až tak istý a tak poviem to taký bežný, no. Určitě, tak jako samozřejmě máme mezi sebou i v naší tý komunitě český, slovenský, máme lidi, co to žerou už prostě 20 nebo 30 let, fakt jako veteráni. My jsme furt ta mladší generace trošku, ale jako taky, měli jsme sezóny, kdy jsme prostě počítali každý bod, už jsme byli i smíření s tím, že třeba jdeme dolů, fakt jako nahoru dolů a tohleto, co se nám teď děje poslední dvě sezóny, bereme to, že hrozně s pokorou to musíme brát. Jako ty starší fanoušci hrozně s pokorou. Prostě teď jsme na vlně, tak si to užíváme, no. A hele, já počítám s tím, že klidně příští sestup, jako. Může se to stát, už jsem na to jako ready, víš co. Chápem. A jinak ještě taká posledná otázka na vás teda dvoch, začnem teda Hinkom. Máš aj nejakého obľúbeného hráča, akože zo súčasnosti tam asi nejaký bude, ale že máš tak naštudovaný ty ako fanúšik West Hamu aj tak akože minulosť, pretože je tam strašne veľa dobrých hráčov, či už Lampard senior, Bobby Moore, a neviem, Geoff Hurst a tak ďalej, že je aj toto už tak si s tým tak akože zoznámený a máš tam nejaké takého obľúbenca? Jo, určite, akože ta historie už prostě jak tomu klubu fandíte, tak si chcete zjistit, co ten klub v minulosti dokázal, kdo tam hrál, jaká tam byla éra. Takže nějakým způsobem to nastudovaný máme, no, za mě myslím si, že já určitě Mates taky, ale přece jsme, jak říkal Mates, ta novější generace, takže spíš tíhneme k těm hráčům, co jsme zažili. Takže za mě prostě legendární Mark Noble, který je věrný klubu, nehrál nikdy za jiný tým, kromě nějakých hostování, takže naprostá ikona klubu, která letos hraje poslední sezónu. Michal Antonio, nejlepší střelec teďka v Premier League v historii klubu, neskutečný úplně, takže hráči oblíbení určitě tam jsou. Takže táto dvojica. Matej, ty nějakého takého obľúbenca tvojeho? Kluvně z minulosti, alebo aj právě z tohto obdobia? Ale jako když vezmem ten náš tým, ten náš klub, spíš jako si vybavím lidi jako neoblíbený, víš co, nebo takový ty prostě jako fakt špatný hráče. OK, tak kľudne aj tých neobľúbených, to je ještě možno lepšie. Hele, nebo spíš takhle, řeknu třeba lidi jako právě Payet nebo Arnautovič, to jsou lidi, kteří v tobě takovej rollercoaster emocí prostě v tobě dokázali vyvolat, takový prostě bastardi, parchanti a jednu chvíli nenávidíš, bys spálil prostě drezy, všechno. Takže takovýhle jsme tam pár měli, ale jako co se týče těch oblíbených, tak jako byl to je asi pro naši generaci takhle těhletí fanoušků, tak je taková nejvýraznější osoba. A teď jako český hráči prostě, jako je to tak, ale oni fakt tam, to co tam odvádějí a to jak jako je to propojení s náma, tak prostě nemůžeš nemít rád Součka, nemůžeš nemít rád Coufala. No to mi je akože jasné, s tým som akože nejako počítal. Dobre, to bol taký nejaký úvod, taká trošku spovedelnica, pretože fakt ma to zaujímalo, že prečo práve West Ham a ako ste sa k nemu dostali a odkedy. Poďme ale do súčasnosti, do minulosti sa ešte... Okay, vráťme sa do minulosti ešte. Iba k Moyesovi som sa chcel vrácať do minulosti. Jo, OK. No mne jenom, ja som úplne zapomnil na toho Payeta a ja sa chci jenom trošku vrátiť k Payetovi. Protože ještě než začne normálně ten podcast, nebo než pojedeme do té současnosti, ale já na Payeta úplně zapomněl, ale podle mě v té sezóně, když byl Payet ve West Hamu,
tak to byl minimálně nejlepší hráč v Premier League. Na si ne, na světě, protože v tu dobu tam ničil Ronaldo s Messim, ale podle mě on byl jako hned za nima. On byl jako, já jsem ty vole, jako, asi je přehnaný, že jsem nikdy neviděl lepšího hráče jako v Premier League, ale lepšího hráče mimo top 4 jsem v životě neviděl. A on v tu dobu, kdy on hrál, tak byl lepší jak Kevin, byl lepší i jak Hazard tu jednu sezónu. Já jsem vůbec nechápal, jak, co ten Borec dělal a co se s ním vůbec stalo, nebo jak on vůbec zmizel, protože on najednou vlastně pak zmizel a už je to vlastně 6 let, což je ranec dlouho, že jo? Hele, ale jako k tomu Pajetovi, ono je potřeba říct, že když jsou třeba vylezou nějaký statistiky, on jak hraje za Marseille, je ve Francii teď. Stále bomby. On má furt, že nejvíc vytvořených šancí v Evropě třeba. To je blázen. Ale víš co, nikoho to už nezajímá, protože hraje ve Francii, hraje za Marseille. No jasně, no. Kdyby jasně. Zůstal tady u nás a držel si tu formu, tak je za boha, že jo. Tak a ve Francii hraje a tohle jako za nároďák a takhle úplně zmizel. Jako zabil si kariéru podle mě, ale tak už jsme jinde, už jsme to překonali. Len tak doplním tie staty. Minulý rok 7 plus 11, v tomto roku má 6 plus 7 za 13 zápasov, Pajet. A to má už Borec 34 rokov, no. Jako je teďka letošní sezóně, já jediný, co o něm vím, takže ho trefila lahev u rohového praporku a že se schodil k zemi. To je jakoby jediný, co o Pajetovi vím. Ne, oni to na něj v jednom zápase na něj hodili, on jim to tam hodil zpátky, tak ty už ho pak zežrali, tak to se musel ukončit zápas. A teď už podle mě už si z něj dělal prdel a házit to ani vždycky. No, no a proč on odešel z West Hamu, nebo co se tam vlastně stalo? Hele, on si prostě viděl se vrátit zpátky. Se vrátil zpátky. A právě to mi nedává smysl. On byl v takové životní formě, ono chodí do Barcelony, do Realu, kamkoliv a vrátil se. Jako takhle, když se mě zeptáš, vole, úplně si nepamatuju, že detaily, ale bylo to tehdy takový hrozně zmatený, že jako půjde pryč, že už se mu tam nelíbí, že kde si, co si, že chce zpátky za rodinou a vydupal si, že chce prostě přestup zpátky. No. Já keď se zpětně pozřím na ty čísla, tak on vlastně předtím, jako šel do West Hamu, tak když odcházel z toho Marsi, tak sezóna 14-15 Pajet 7 plus 21, jakože hukot. totálny akože král a potom na to vlastně naviazal. V tej sezóne 15-16, 9 plus 12 v Premier League v týme, ako je West Ham, akože to bolo neuveriteľné. No, ale kámo, hlavne, co on tam dělal, on byl úplný magor, jako to nebylo jenom o gólech, ale akože on byl nehratelný. On byl fakt, to byl Hazard v nejlepší formě. To byl Hazard v životní formě. No. A pak, když byl za tu reprezentaci, jo. Tak taky bombil ten jeden rok. Bilič tam na stole v televizi ho uctíval a on pak s ním tam vyjebal. No. Já, keď se povie Pajde, si vzpomením na ten priamy kop, úplně tak do výšky to vykopol a potom to tak padlo, nevím, proti komu to bolo, či to byl Crystal Palace alebo někdo taky. Jo. Bol to Crystal Palace? Jo, úplně legendární přímák, neskutečné. A on co dal gólu z přímáku, co obešel hráčů, dával do prázdných jako spoluhráčů. To je fakt neskutečný hráč. Jo, prostě Pajde taky ten jeden rok, ale akože nezabudnutelný pre mňa v tom West Ham. Fakt, to boli neuveriteľné bomby Pajet, no. Škoda, no, ako to dopadlo. Každopádne, Luky, ešte niečo? Ne, jenom tomu som sa Pajetovi schýval vrátiť, že ja na ní upřímne úplne zapomnel pred tým podcastem. Ale že úplne. Ale ja, že a ja taky. Ho miloval. Ja taky. No. Už ne. Dobre, ideme teda do tej súčasnosti. Ak sa pozrieme na tabulku Premier League, tak prvé City, druhý Liverpool, tretia Chelsea, štvrtý práve náš West Ham. Do toho postup z prvého miesta v Európskej lige, to už je vlastne potvrdené, je to isté. Podcast vychádza asi v piatok, čiže je odohraný aj ten posledný zápas v tej Európskej lige, ale ten už nemá nejakú vplyv na umiestnenie. Štvrťfinále Carabao Cupu vyhrá nad Manchester United a nad Manchester City, takže zatiaľ je to skvelé, čaká teraz West Ham Tottenham. Luky, ty si teraz mal trošku taký úvod, že menej si toho rozprával. Ako by si zhodnotil túto sezónu West Hamu? Zatiaľ 4. miesto po 15 zápasoch, 6 bodov strata na Chelsea, postup z Európskej ligy, štvrťfinále Carabao Cupu, výhra nad United, výhra nad City. Môžu byť chlapci spokojní? Tak to je nádhera, ktorú podľa mňa neočekával ani žiadny fanúšek West Hamu. Akože to je podľa mňa úplný luxus. A upřímně, já jsem to vůbec nečekal. Já jsem čekal, že přijde propad oproti minulý sezóně. Nejenom kvůli tomu, že už tam teda není Lingard, ale čekal jsem propad, protože nečekal jsem, že to udrží takovýmhle způsobem. Jako myslím si, že do top 4, jakože tu top 4 jako neudrží, ale jako to jak, jako momentálně je to úžasný a tam není na to vůbec, nemůžeš na to říct nic negativního.
protože ono udělat to jednou je super, ale dostat nebo navázat na ty výkony i v další sezóně a udržet si to, tak to je mnohonásobně náročnější, no. Takže jako úžasný prostě. A práce moje se je úctyhodná, jako. Já bych k tomu se dostat. Jasné. Bych jenom, že Lingard u nás zatím jako ještě není, ale je to na spadnutí. Vrací se domů. Na spadnutí. Hej. V klidu, jo. Všichni víme, jak to dopadne. Kurva. Jsou tady 20 minut, už mi kradu Lingarda. Hej, no, to je hrozné, ne? Počkej, já byla Lingardina, ne? Mu říkáme, ne? Lingard to už. Je to tak. J-Links, takzvaný. Luky, práve to bola tá moja druhá otázka, ktorú som tu mal nachystanú, že no. Je to pre teba prekvapenie, že sa West Ham pohybuje na týchto priečkach? Minulý rok 6. miesto, nezabúdajme, že ešte rok predtým z toho bola akože ledva záchrana, takže prekvapenie, že to proste dvakrát zopakovali a sú ešte tento rok možno aj lepší? Určite je to prekvapení. Určite je to prekvapení a furt si myslím, že ako nemyslím si, že budú v top 4. Jakože fakt by mě hodně překvapilo, kdyby byli na konci sezóny v top 4. Ale už to, jak se takhle drží vysoko, tak je brutální a pokud se jim podaří zopakovat to 6. místo z minulý sezóny, tak to podle mě bude jako neuvěřitelný úspěch. Hinek, teraz na tebe otázka, že ako by si ty zhodnotil tuto aktuálnu sezónu? Jo, zatím velká spokojenost, tak říkal Práža, tak obhájit tu dobrou sezónu je prostě těžší, protože už týmy o vás vědějí, znají ty hráče a tak dále. Každopádně bylo dobrý posílení, k tomu se ještě asi dostaneme později. Mm-hmm. A ten tým šlape jak má, zatím se nám vyhýbali zranění do zápasu proti Chelsea, takže to docela šlo. Uvidíme, co bude zbytek sezóny, protože ten kádr není zas až tak široký, na to, že máme ještě Evropskou ligu, pohár, kde se nám daří a tak dále. Takže uvidíme, ale zatím naprostá spokojenost, nemůžu nic vytknout. Viem, že to bude teraz trošku také subjektívne, pretože fandíš West Hamu, ale je to pre teba také, že milé prekvapenie, že očakával si až takéto niečo, alebo si myslel, že no, tak boli sme OK 6, hráme teraz Európsku ligu, prvá desiatka, jo. A bude to OK? Určite. A čekal som, že nebudeme na sestup letos, pretože fakt ty posily sa povedli a tak dále, ale že budem v top 4, nečekal som, upřímne ne. Čekal som, že kolem toho 6. 7. místa, že sa budem třeba pohybovať. Ale 4. místo současně boží úplně. Matěj, ty, jako by si zhodnotil tuto sezonu? Můžu jenom taková rychlá vsuvka Everton Arsenal 1-0. Richarlison. OK, Matěj, ty, jako by si zhodnotil tuto sezonu? Ale, jak bych to řekl, jestli znáte, to je hrozně super účet na Twitteru, jmenuje se to West Ham Clips. Jestli jste to někdy viděli, jestli jste to neviděli, jak se to najděte. Geniální vždycky, že je takový sestřihy, parodie, takový vtipný na zápasy. Na konci každého zápasu má takovou žehlášku, že kolik nám zbývá bodů do záchrany, do takový ty magický 40-bodový hranice. A furt to tam sází. A to podle mě jako nejvíc nás jako definuje. Že my se vždycky díváme nejdřív pod sebe, jestli už jsme jako dobrý, a pak koukáme nahoru. A o to je krásnější, že vlastně teď jsme takhle nahoře a je to super. Takže pred sezónou tvoje očakávania boli, povedzme, kde? Čo by si si povedal pred sezónou, že OK, tak teraz budeme toľky a ja budem s tým úplne spokojný? Hele, říkal som si, že když postoupíme z Európskej ligy, paráda, do dalšího boje, i kdybychom skončili v tý konferenční, tak bych byl relativně OK s tím. A vrchní půlka tabulky. Čiže top 10 bola pre teba tak, akože stále je asi ešte uspokojivá. Yes. Mm-hmm. Teď, jak sa s tým rozjela tá sezóna, tak chtěl bych, že do tý Európskej ligy, kdybychom sa dostali znova, tak myslím, že je úspech. Mm-hmm. Už si trošku teraz tak nenajetý, jak sa hovorí. Že už chceš asi logicky viac. Jo, no jasný, tak když už je prosinec a práve sme rozsekali Chelsea a sme čtvrtý, tak už nechci, že opadat mimo Evropu. To už by byla škoda. No. Je to moc dobře rozjetý. No jasno. Luky, je podle teba West Ham tento rok lepší, alebo je to možno aj trošku tak vplyvom toho, že Tottenham obrovská kríza, United to ani nemusíme rozprávať, Arsenal sa tiež stále hľadá, že chválime iba West Ham, alebo je to aj vplyvom trošku nejakých takých okolností ostatných? Tak je to určitě i ostatníma. Bych nezapomněl na Leicester, který byl poslední sezóny hodně vysoko vždycky, ale to se trápí. Teraz je 11. aktuálně, pravda? No.
Takže to určitě Leicester jedna věc, United druhá věc, který se trápí a otázka byla? No, že či to je jako, že vysloveně chválíme West Ham, alebo trošku aj jo. Tieto výpadky tam pro teba majú nejaký vplyv. Yes. A určitě chválíme, West Ham. To, že United by měli být výš a doufám, že budou, tak to by na pozici West Hamu nic moc nezměnilo. Byli by pátí, což je furt paráda, jako. Mm-hmm. Takže za mě určitě chválíme West Ham a to, že někomu ta forma spadne, tak to se prostě děje, ale letos to je Leicester, je to i Tottenham. Uvidíme, teďka ono to taky bude podle mě jiný s tím Kontem, jestli ten Conte, jak to tam ještě zabojuje. Arsenal je letos taky lepší než poslední roky, takže uvidíme, jako stejně jako West Ham může skončit pátý, tak ještě můžou skončit desátý. Ta sezóna je prostě samozřejmě. Samozřejmě, hodnotíme to po 15 odohraných zápasov. Hinek, je tento West Ham pro teba lepší ještě jako ten minuloročný? Já si myslím, že jo. David Moyes podvádí skvělou práci, přivádí hráče, který mu sedí do toho herního stylu a postupně si buduje ten tým, který prostě chce. A věřím tomu, že sezonu od sezony budeme prostě lepší. Pokud ty hráče dokážeme udržet, tak můžeme být sezonu od sezonu lepší a jít veš a veš. Možno ještě keby si doplnil, že akých hráčov teda udržat si, nějakých klíčových, vypíchnout pár? Tak určitě osa týmu. Declan Rice, naprosto stěžení hráč pro West Ham. V zadních řadách Kurt Zuma, taky skvělej, výborná posila. A na hrotu útoku Michal Antonio, taky strašně důležitý hráč. Až třeba nedává tolik gólů, tak odvádí skvělou práci. Těch hráčů je spousta, je tam Gerard Bowen, Said Benrahma, mohl bych jmenovat půlku základní sestavy minimálně, jo? Ale to je to takový, co mi napadlo jako první. Matěj, v čom je, teda aký je podle těba West Ham lepší oproti minulému roku, tak v čom? To je záludná otázka. Hele, ale jako, já ještě musím říct, že my, kdybychom byli druhý teď, nebo jako první, jako nemůže, my jsme ztratili úplně zbytečně body s některýma týmama, co jsme nemuseli, jako Brentford, a jsme to zahodili v poslední minutě, United jsme mohli mít remízu, mohli jsme s Wolves, jsme měli něco uhrát, jako byly tam zápasy, že jsme mohli pozbírat klidně víc bodů, jo. My jsme zase potom vytáhli Liverpool, Chelsea úplně nesmyslně od někud. Takže jako tenhle ten tým je lepší oproti tomu minulému určitě v té obraně. Kdy se nemusíme bát, že prostě když se to pokazí, takže nám to tam nasypou. Jo, třeba když byl zápas Manchester City před pár lety a klidně i ten minulý rok bychom klidně mohli dostat ještě tak 2-3 góly dokonce. Ale teď jsme to už fakt jako zavřeli a ještě ten Zuma, ten se bohužel asi teď zranil. Ta Zuma Ogbona je to zavřený a jeden, paráda, od té obrany, protože ta byla nejhorší a ta se teď od té minulý se to mnohem lepší. Takže teda obrana. Luky, čemu podle teba tak akože vďačí West Ham za takýto progres? To asi ani nie je možné, že by sa tým jeden rok akože ledva zachránil, poviem to takto hnusne, ďalší rok šiestý, tiež boli veľmi vysoko a teraz proste sa ustalili, poviem to rovno v top 6, že však to nie je možné asi, nie? V podstate. Jo, je tam vidět výborná koncepční práce Moyese. On prostě není to trenér pro velkoklub, to jsme si jako vyzkoušeli, ale pro tyhle kluby, který chtějí bojovat o Evropu, jako byl dřív Everton, dneska je to West Ham, podle mě ty kluby jsou jako na velmi podobné úrovni, tak ten Moyes je výborný trenér. Ví, co chce hrát, ví, jaký hráče potřebuje a dokáže to hlavně těm svým hráčům i předat. A ty hráči pro něj prostě makaj, lítaj a je to vidět na výsledcích, takže za mě tohle jde za jedním člověkem a to je Moyes. Tam nevyzdvihoval bych nikoho jiného, ani vedení, ani jednotlivý hráče, ale prostě Moyese. Hinek, podobný názor, alebo koho by si ještě ty tak vyzdvihol? Co se vlastně změnilo od té sezóny, kedy tam bol vlastne Pellegrini, potom prišiel na konci Moyes, zachránil to a hneď ďalší rok proste šieste miesto. Že komu jo. Za to vďačíte, čo sa tam v tom klube zmenilo? V štruktúrach, vo vedení? Ja myslím, že to práže řekl skvěle, že všechna ta práce víc mi jde za Moyesem. Úplne si přesně vybavu loňský zimní přestupy období, kdy nám odešel Haller jako náhradní útočník a do dneška vlastně máme náhradního hroťáka. Máme jednoho hroťáka v klubu, který 3 roky zpátky hrál pravýho obránce.
A všichni si klepali na čelo, proč nedovedl útočníka. Jako klepem si do teďka, ale funguje to. Tomu se dostaneme, to mám vychytané ještě. Tak, jako funguje to pořád jako vyhráváme, bereme body. On dovedl Lingardina a všichni zase, vlna kritiky prostě, proč dovádí Lingardina, to je kluk, co nehraje, prostě nemá nám co dát. A co to bylo za hráče nakonec, takže moje svý, co dělá, věřím mu naprosto. Takže Moyes je tým, ako poviem to, tým jazyčkom na tých miskách váh, že proste on urobil podľa teba ten rozdiel, že 16. miesto a 6. Myslím si, že jo, že tam je ten hlavný faktor Moyes. Uh-huh. Matej, vidíš to podobne? Ja musím k Moyesovi hlavne, musím říct, uh-huh. Když ho tam vrátili, tí naši majitelé. Tak si nebol rád. Hrozne som sa cítil, hrozne, úplne sme nadávali ešte s Hinkem v chatu, úplne. Že to je fakt takový memečka prostě, co tam házeli, a jak on v tom prvním rozhovoru nebo v druhém říkal, že I win, that's what I do, tak myslím, že to je clown, to je šašik, to je prostě vajzl. A vůbec to nechápstalo, něco se prostě stalo. Moje si to vytáhl v buchví odkuď. Takovej tým, co tam teď postavil. Hlavně největší rozdíl je ten, že ten tým fakt jako jeden za druhýho jede. Tam je parta neskutečná, je to vidět i na těch fotkách, na videích. Hrozně se vytvořila parta, která všichni jedou za ten tým prostě. A to nám v těch minulých letech chybělo. Takže Moyes určitě, a že si tam vybral hlavně hráče, nejen jako co sedí herně, ale co to mají prostě, že tady srovnaný a že tady jedou ten fotbal. Mhm. Mhm. Takže vy jste z toho Moyesa neboli prostě nadšený. A jinak pamatáš si na to jeho to prvé působení v tom West Hamu? Že aké to bylo, alebo ne? Jo, on vlastně přišel a zachraňoval nás před sestupem do Championship. Bylo to hrozný, utrápený, nějak se to podařilo teda, ale nikdo na ně nespomínal dobře, takže... No, byla to záchrana, no, přesně tak to vypadalo, jako... Byla to záchrana, ale nebylo to nic prostě, že by to bylo suverénně, že jo, moje sovětské práce, udrželi jsme se, to vůbec ne, ale on to neměl jednoduchý, on přišel do rozběhlý sezóny, takže tak, no... No ale ten druhýkrát to zachránil, ten kontrakt dostal. Že už to bolo presvedčivejšie z jeho strany? Asi jo. To museli to zase naši majitelé předvedli majstrštyk. Ale ja bych ho nepodepsal no, osobne. Že oni majú víc štěstí než rozumu. Jako. Takže Hinek, ty si to tiež tak videl akože negatívne, keď si teda oznámili, že prichádza Moyes, OK, zachránil nás, ale nebol si z toho nadšený, že dostal ten kontrakt, hej? Ne, vôbec. Klepal jsem se na čelo, říkám, to jsou blázni, ty nás chtějí prostě nechat se stoupit, jako, co to jako dělají. To kdybych věděl dřív, že se o tom takhle budeme bavit, tak vyjedu nějaký screenshoty, že co jsme se tam psali, tehdy. Nebylo to hezké. My jsme to prežili so Solskjaerom, my jsme ho tiež nechceli, takže to je úplně... Ne, ale Solskjaer byl dobrý, hoši, z toho jste si měl... Já tam ještě chvilku podržet, no. Ještě, takový sluníčko. Ne, Solskjaer byl super, to byl jediný borec, který prohraje 5-0 směse. Pozitívny. Luky, ty si pamätáš, ako si to vnímal, že vlastne prichádza ten Moyes druhýkrát? Ale vôbec asi som to ani nevnímal, že jo, tak akoby akože se vší úctou som úplne neřešil ako problémy West Hamu. Takže... Ale my sme Moyesa zažili v Manchester United, jo. A my ho už tak akože, poďme si úprimne, asi sme ho pred tým druhým príchodom do West Hamu nejako nevnímali veľmi, veľmi vysoko. Jako velmi vysoko ne, ale ani bych asi neřekl, že bychom to nějak hejtovali, ale já upřímně nevím, takže já to nechci říkat. Ale no. Tak ako si vnímal Moyesa před teda s tím druhým angažmá vo West Hamu? Tak už ne asi nějak pozitivní. Jako trenéra pro druhou polovinu anglické ligy. Mhm. Pro týmy, který bojují ne úplně že o sestup, ale něco mezi, že někdy se zachraňují, někdy bojují o top ten, něco takového, no, prostě styl Crystal Palace, nebo něco takového, no. Tottenham. Mm-hmm. Ale tak jakože to je přesně ten problém, ale protože majitelé nám naslibovali, že hory doly, co všechno bude, co nebude, dokolik let budeme v Champions League, a pak, že po druhý dáme Moyese, který je přesně, tehdy jsme si říkali, to je trenér, co nás zachrání, OK, zachrání nás znova. Ale co dál, že jo. Yeah. Chápem, no, keď vám majitelia povedali, že bude Liga majstrov a potom angažujú Moyesa, no, to neznie akože veľmi presvedčivo. To není úplne nejlepší tak, to je, když Everton chce byť v lize mistrů s Benitezem, akorát tam to fakt neděje. Ale vždycky, za mě byl West Ham, třeba v posledních letech, hrozně takový ten tým, který nakupoval taky ty hráči, kteří už mají kariéru za sebou.
A vždycky se čekalo, že hej, tak ten byl super, ten hra v Lize mistrů, tak nás tam do té Ligy mistrů asi dostane taky, nebo nevím, co tě vždycky čekali. A teď poprvé se jde jako jinou cestou, což mě je hrozně sympatický a vlastně ne paradoxně, ale logicky to poprvé i funguje. No. Tak on nějaký pozůstatky ještě v týmu máme takových nákupů, jako třeba Jarmolenko, že jo? Nejdražší hráč v klubu, který bere největší plat a výborný naprosto, že jo? Nejdražší, ale nejvíc plat bere, no. Tak, no. Velmi šikovný, velmi šikovný tiež. Adekvátna náhrada za Antonia na hrotě útoku. A tak, on by hrál jako hraje v reprezentaci, netrapně, vole. Tak to by bylo boží, ale on prostě v repre hraje úplně jako Messi, ale ve vezdemu to je bída. Nevím, či je dobré aktuálně hovorit, že někdo hrá jako Messi. To je pravda asi, no. Já mám rád taky to humor, já si rád, takže musím to povedať. Dneska je moderní říkat, že hraješ jako Fred. Presne tak. Proste, prime šavy. Však teď ale půlka mýho feedu na Twitteru i na Instagramu je, že jak všichni milují Freda, jak je Fred skvělý. Hele, nevadí, že z 10 přihrávek 8 skurví. A on se jednou ukopne pravou, což byl ještě u tě centra, už je úplně bůh. Ale jak to zadal ještě tím tanečkem, tak to úplně hodně. Tím tanečkem vyhrál internet, úplně. No prostě jak tam zadal ten taneček, tak jsem se usmál a já ho fakt nenávidím. A já ho fakt jako nesnáším, jako hodně dlouho se nikoho nesnáším. A jak tam dal tohle, kurva, to je s ním prdel, ty vodíš nic. Fred je naša legenda, fakt 60 miliónov. Ty vole, my ho strelíme za 80 snaď. Luky, ako veľmi vidíš šance, že by sa West Ham udržal v top 4 a čo možno pre nich bude také, že kľúčové, respektíve ktorý hráč, alebo aký taký moment, alebo čo všetko bude pro ně klíčové. Hele, já si myslím, že to asi úplně nebude jenom o nich. Tam bude hrozně důležitý, jak na tom bude United pod Rangnickem a jak na tom bude Tottenham pod Contem. Může zohrať aj fakt, že by West Ham vypadol v Európskej lige. Chlapci spomínali, že nemajú až tak široký káder, idú do Európskej ligy, skipnú aspoň to 16 finále, pôjdu priamo do 8 finále, že nejaký zápasiky ušetria, ale aj tak proste je to Európska liga. Zase na druhú stranu pre West Ham hrať Európsku ligu je celkom dosť veľká udalosť. Určite, to je podľa mňa by měla byť pre West Ham ako priorita. Tam mají šanci tu soutěž celou vyhrát a představa, že by se třeba vyhrála Európska liga, tak je za mě mnohem větší než čtvrtý místo. Mnohem. To vážne? Tak určitě, tak jakože za mě je 100% lepší skončit šestej a vyhrát Evropskou ligu, než skončit čtvrtej. Jasné, i hraj tak do Ligy majstrov, ale... No a hlavně máš tu trofej, kámo, jakože máš Evropskou ligu, to jako není. Jako víš, že... No. Já bych bral klidně i konferenční ligu, jako mě to jedno. To fakt, že vás aj tato soutěž by zaujímala, ano? Cokoliv. Jo, tady se pohár nehrál, tak vyhrát chlep. Cokoliv je, ty vole, bomba. Aha, lebo zase my tu máme jakože chlapcové, čo prostě fandia City alebo komu, prostě oni keď už počujú Carabao Cup 5. krát, tak oni to už ako neriešia nejako, hej, takže... Ale tak City, kámo, vyhrává furt, že jo, vem si, kdy naposledy vyhrál West Ham nejakou trofej, takže jako vyhrát Evropskou ligu byla obrovská vec, kámo, za mě by to bylo větší, než kdyby skončili druhý v lize, nejenom čtvrtý. Však my taky, však my s Hinkem, že v tom podcastu si říkáme, že Mickey Mouse Cup a najednou postoupíme dvakrát a už jsme jako, ty vole, tak jako brali bychom tu výhru, víš co? Už si to nebudu dělat, když je reálný, že jdeme na do finále, tak to beru, jako. Jo, je to trofej, že jo? Trofej se počítá i z Carabao Cupu, takže proč ne? Jo. A upřímně, Evropská liga už je docela velká, vem si, že teďka United byli ve finále, předtím to vyhrála Chelsea, že jo? Že tam už to není tak, že by tam chodili jako nějaký týmy z druhého sledu. Tak ta Sevilla, ta byla taky tehdy bombastická. Právě, že ta úroveň ty Evropské ligy fakt šla hodně nahoru. Vy si myslíte, že je tam šance? Tak, kdybychom vyhrali Evropskou ligu, tak... Je tam velká šance. Vítěz do Ligy mistrů, takže to zase x milion do klubu, boží by to bylo. A vy si tak jakože veríte na tu Evropskou ligu, predsa len teraz prejdu tam tie tretie mužstva z Ligy majstrov. Vieme, že veľmi nahnuté to má Barcelona. Podcast vychádza po, takže už vieme, či tam tá Barca je, alebo nie, respektíve naši poslucháči to vedia. My to ešte nevieme, ale vieme, že už tam proste musí Benfica zaváhať, alebo Barcelona vyhrať nad Bayernom. Bude tam Borussia Dortmund, mi tam napadne. Bude tam jeden z dvojice Villarreal Atalanta. Že tie týmy tam budú fakt veľmi silné, že vidieť to reálne ako šancu vyhrať tú Európsku ligu. Tak ono záleží, ono taky můžeme dostat někoho hratelného, pak se můžeme se sebou pomlátit ty týmy, ale myslím si, že hratelný v té Evropské lize je víceméně každý potom už. Tam už to je pohár, už se tam může semlet něco, povede se ti první zápas, pak už to můžeš ubránit, na to jsme dobrý, že jo.
Takže, takže to. Takže tam se může z toho stát spousta a věřím tomu, že můžeme dojít daleko. Však když si to vezmeš, tak porazili jsme Liverpool, porazili jsme Chelsea a to beru ligu, protože to, že jsme hráli se slabším City, United, je sice boží, ale nebyl to dobře, nebyl to ten hlavní tým. Jo, a porazí, když v téhle sezóně porazíme Liverpool a porazíme Chelsea, tak proč bychom nemohli porazit Dortmund a nemohli bychom to vyhrát. Jo? Ale prostě nám to musí přijít, musí to vít. Jako tým na to očividně máme. No a ty vaše šance v tej, poviem, to, top 4, aby sme sa vrátili k tomu. Hinek, vidíš to akože reálne? A že ak áno, tak čo bude podľa teba také rozhodujúce alebo kľúčové? Teďka ešte ťažko hodnotiť. Ja si myslím osobne, že tá top 4 je fakt hodne, hodne ťažká. Ty první tři týmy sú už trochu odskočený, takže tam bude ťažký sa už procpať, takže sa více menej hrajú to čtvrtý místo za mňa, si myslím. A tam, je to, tam je tolik klubu, ktorí sa o to rovou, že to bude ťažký uhrát, si myslím. Fakt, bylo by to super, ale myslím si, že pro nás je reálně, že fakt to 5., 6. místo a budu s tím spokojený prostě. OK, OK. Mimochodom, Luky, ty si to už updateoval, že Everton Arsenal, tak Richarlisonovi gól neuznali. Arsenal, já vím, ale Odegaard dával, ale už jsem neříkal, to už mě tak nebavilo. Máte, teraz začnem tebou, že aký je tvoj taký, že pohľad na tú konkurenciu, či už tu pred vami, o ktorej veľmi nechcete rozprávať, hej, že Chelsea, Liverpool, City, že skôr sa vedíky na tých nižších priečkach, poviem to 4, 5, 6, ale môžeš aj o nich, ale kľudne aj tú konkurenciu za vami, to je teda United, Arsenal, Tottenham, kluby s veľkými rozpočtami, koho sa tak možno najviac obáva, respektíve koho vnímaš ako takého najväčšieho supera, poviem to aktuálne o tú top 4. A víš, co mne hrozne baví, že proste my sa tady porovnáme s takýma týmama. Fakt mne to baví, pretože normálne, že byl bych rád říct, že Norwich, víš co. Ale jako United, to bude těžký. Podle mě se zvednou s tím týmem a s tím koučem, co teď mají. A pak je tam ještě nějaký tým v Londýně, to nevím moc. Pak je tam Arsenal. No, tak ty uvidíme, ty můžeš dopadnout jakkoliv. Ale hele, tam může, že ten Leicester tam může vyletět, tam ta Aston Villa klidně může vyletět. Člověk nikdy neví. Jako, myslím si, že s United, že United možná nedáme a pak už si to podle ně můžeme rozdat jako rovně se všema. Luky, ako vidíš ti konkurenciu West Hamu? Kto tam podle teba bude taký, že najväčší konkurent, pojem to v boji, či už o tú Európsku ligu, alebo tú Ligu majstrov. Jo. Tá trojka prvá je, povedzme, že uzavríme tú prvú trojku, že tá už skončí tak, ako je a skôr to nižšie. Teda. Hele, ja osobne, kde si mňa typnú, tak je typnú na 6. místo. Ja si myslím, že United je přeskočí a Tottenham taky. Že kdo? United a Tottenham. Kdo? A... Nevím, furt o tom se bavíte. Conte, víš co, takže jakoby... Takže tak. Ale myslím si, že by teoreticky jakože mohli skončit. Jako já osobně, kdybych si měl sejít, tak asi si vsadím, že skončí před Arsenálem. Tak vždycky to tak rozpráváme, že keby jsme si chtěli vsadit, to je také, že dobré výpovědná hodnota. Jo, jo, kdybych si chtěl sejít, kdo skončí výš, jestli Arsenál nebo West Ham, tak si vsadím spíš na West Ham, no. Ale ten Tottenham prostě tam to dělá ten Conte, já prostě ke Contemu mám obrovský respekt a nebýt Conteho, tak bych si vsadil, že skončí i před Tottenhamem, ale k tomu Contemu mám fakt obrovský respekt a já si myslím, že on zabuje i o tu top 4, no. Já si myslím, že kvůli... to určitě nebude tak, že by nás porazili, spíš, že my pokazíme nějaký zápasy, s Tottenhamem už neprohráme, prostě ne. Yes, ale o to ve finále jako nejde, jde prostě jako o body, no, tam jako jestli vzájemný zápas. Ne, my to ztratíme s týmama, jako je Brighton, na kterém nikdy nevyhrajeme, s Aston Villa třeba rupnem a s takhle jednoma týmama. My si to ztratíme sami. S Arsenálem a tak. Norwich, Arsenal. Protože my se můžeme hecnout na ty dobrý týmy, tak to se umíme hecnout, jo, ale pak prostě Crystal Palace yes, zase tak. Ztratíme, víš co. Taková klasika. Arsenal. Nevím, asi ne. Arsenal vyhrajeme. Dobre, poďme teraz sa pozrieť na tie nákupy. Už ste ich tu tiež trošku načrtli, že ste s nimi spokojní. Teda prišiel Kurt Zuma, 35 miliónov práve z Chelsea. Prišiel Nikola Vlašič, CSKA Moskva. Za mňa teda zatiaľ nevýrazný, ale tak neviem, ako to hodnotíte vy. Prišiel Alex Král na hosťovanie s nejakou opciou. Prišiel Craig Dawson, veľmi skúsený, poviem to veľmi slušná voľba na stopéra. Tiež Areola na hosťovanie, ktorý je zatiaľ dvojkou. A to by bolo asi aj tak všetko. Hinek, začnem tebou.
si, alebo bol si, respektíve si s týmto prestupákom, ktorý bol spokojný, čo sa týka tých výkonov hradských, a možno kľudne aj povedať, že čo ti tam možno chýba, že aký post už si vravel, že ten útočník, že tam chýba, teraz sa zranil Ogbona, takže ako by si to zhodnotil ty ten prestupák a tie výkony tých jednotlivých hráčov? Hele, za mě, kdyby přišel nějaký útočník, mohl by to být nějaký i třeba do budoucna, nebo nějaký třeba zkušený prostě, tak bych dal 10 z 10. Mně tam chybí ten útočník rezervní, jinak naprostá spokojenost. Pro moje se byla priorita dovíst stopera a dovést Kurta Zumu, naprosto skvělý hráč. Chelsea nám ho prodala trochu levněc, protože měla koupit Kondového a jak to dopadlo, všichni víme. Takže Zuma skvělej. Areola do branky přišel, ale Fabianský letos tak chytal skvěle, že se ještě moc jako neprosadil, ale v těch zápasech, co chytal, výborný, výborný úplně. Takže Areola, Zuma, francouzská dvojice, skvělá. Nikola Vlašič, tam zatím ještě není tak výrazný, ale myslím, že Matez řekne to samý, že to je to samý jako Said Benrahma. Taky přišel, byl u nás půl roku, vypadal to s ním nic moc, nehrál. Když nastoupil, tak to nebylo to pravý ořechový, takže budu hodnotit třeba až za půl roku. Věřím tomu, že Moje zase věděl, co dělá a že se rozehraje a bude výborný. A Král, to je spíš takový doplnění kádru pro případ, že vypadne Rice nebo Souček, který zatím prostě držej. A je to taková čtvrtá volba na ten post, ještě před ním je Mark Noble, takže ten ještě asi dostane šanci v nějakých těch pohárových utkáních, protože on ještě neměl šanci se ukázat, takže tam to je průniklo s tím Vlašičem. K Alexovi sa ešte dostaneme nejako špeciálne jednotlivo, máme tu jednu tému iba o ňom. Matej, ty ako by si to zhodnotil ten prestupák a čo ti možno na ňom chýbalo? Ale my to máme úplne stejne, my sa v tomhle tom shodnem určite. Fakt ten útočník, ako fakt, ale fakt, pretože Antonio, ten má proste, ten má ty svoje hamstringy, to je časovaná bomba. No, to je klasika. Časovaná bomba. No, a ja koukám, že drží, hraje za Jamaiku dokonce a drží sa furt. Dobrý, no. Ale stačí, že teď nemá formu a my už nemáme tam koho dát. Minulý rok, ale v januári, vlastne január sa už aj blíži, k tomu sa chcem aj dostať, prišiel ale Lingard. Vieme, nie je to útočník, ale bol to celkom gólový hráč. Sice typologicky sa to nedá porovnávať absolútne s Antoniom, to určite nie, ale Luky, mohla by byť toto akože taká, poviem to, v úvodzovkách náhrada za Antonia. Ako viem, typologicky úplne iný hráč, ale proste J-Links dával tie góly a proste to bolo rozhodujúce v tom boju o to 6. miesto, že keď nepríde útočník, tak aj takýto Lingard by bol veľkým plusom podľa teba, alebo skôr tam nájsť niekoho typologicky podobného tomu Antoniovi, ktorý nedáva iba góly, ale vieme, že silový veľký hráč fyzicky, áno, že dáva tomu týmu niečo aj iné ako góly. Lingard určite ne, to by tam nechaj. Jo, ja normálne to z pohľadu West Hamu. A tak z pohľadu West Hamu je to úplne dokonalý nákup, že jo? Jakože z pohľadu West Hamu by bol samozrejme Lingard úplne boží. Je to taká náhrada za toho Antonia, alebo by si bral Lingard? To ne, Lingard by hrál podľa mňa, neviem teď, jasne, hrál místo koho, ale hrál by jako spíš v základu, než náhrada místo Antonia. Tam si myslím, že by měl přijít klasický útočník jako náhrada za něj. Takže kľudne Lingard a niekto. Tak som to. Jo, tak som to nejako no, chcel použiť. Spíš niekto, no. Inak ty to vidíš rovnako, že Lingard a niekto, alebo stačil by aj ten Lingard v tom januári? Když bude nejhůř, tak Lingard, protože není to prostě 100% hroťák. To je jasné. Ale uvidíme, kolik bude peněz na přestupy. Teď nám vypadly dva stopeři, takže možná se budeme kupovat obránce místo toho jako priorita. A hlavní co, tak nám bude Benrahma odjíždět na AFCON. Takže on by měl místo v sestave, vlastně místo toho Benrahmy, více mě skoro jistý ten Lingardinho. Takže to by tam zalepil hezky. Takže klidně by si bol za to, že... Lebo už jsme spomenuli, že stoper, máme tu Lingarda, útočníka. West Ham je, akože v januári pomerne aktívny. Minulú zimu prišiel J-Links na hosťovanie, rok predtým Souček a na hosťovanie aj Bowen. Vie sa, že koľko peňazí, alebo nevie sa, koľko peňazí tam bude? Pretože keď sa vezmeme, tak Lingard, útočník a stoper, to sú traja hráči, to je na zimu akože celkom dosť. Ja si myslím, že nejaké peníze budú, bolo to už trochu avizovaný, ale Křetínský chce nejprve poplatiť dluhy, ktoré proste sú a sú nejakým spôsobom docela vysoký, takže to je taková priorita a nejaký doplnený kádru bude. Myslím, že jeden, dva hráči přijdou, ale těžko říct v tuhle dobu. Uvidíme, jak bude kádr vypadat, kdo bude zraněný, kdo nebude zraněný a podle toho se budou asi přivádět další posily.
Matěj, jako vidíš ty ten zimní prestupák? Ale klidně to pak můžete použít proti mně, ale já jsem si docela jistý, že tři hráči určitě nepřijdou, to je nesmysl. Takhle mi nefunguje, takhle mi nefunguje. No, to si já myslím. My vždycky musíme tak jako na 50% našich očekávání, na 50% toho, co potřebujeme, a možná se to naplní. Takže podle mě z toho stopera zkusí dotáhnout, jestli fakt Zuma bude, že do konce sezóny, tak si dotáhnu stopera, protože moje hraje rád i na tři a pak to už by, pak mu fakt chyběli hráči. A no, ten Lingard, no, ale jako taky se může se stát úplně cokoliv. Jako může se stát, že přijde jenom Lingard, může se stát, že přijde jenom stoper, může se stát, že vůbec nikdo nepřijde. Prostě my jsme tak chaotický v tom vždycky, protože tam si to šmelí Sullivan, prostě jak se mu to zrovna zalíbí. Že fakt jako těžko odhadovat, no. Ale já bych byl spokojený, samozřejmě útočník Lingard, stoper, no. Ale co se... Uvidíme. Je to asi veľa. Je to moc, určitě je to moc. Luky, je to pro teba reálné, aby West Ham strúhol troch hráčov z zimu? Je to nereálný. A hlavně u toho Lingarda jako i bez emocí si myslím, že to není reálný v lednu. Jakože bez Myslíš? Toho, že já bych osobně nechtěl, tak tím, jak přišel teď Ragnik, bude se hrát nový systém, který Lingardovi by měl extrémně sedět. Plus je to přímo hráč do pressingu a já si myslím, že on ho Ragnik nebude chtít pustit a že to riskne, že se to riskne s tím, že možná po sezóně odejde zadarmo a nemyslím si, že by ho teďka v lednu chtěl pustit. To by si musel Lingard vyloženě vydupat a víš, je tam nový trenér, nová šance. Nemyslím si, že za každou cenu by si chtěl teďka ten přestup vydupat. Jako i ze strany Lingarda by to bylo zbytečně hloupý. On si klidně může počkat do konce sezóny a na konci sezóny se rozhodne. Bude hrát dost, podepíše novou smlouvu, nebude hrát dost, odejde zadarmo v létě. Takže mě by upřímně hodně překvapilo, kdyby odešel teďka v lednu. Jako je pravda, že kdyby tam zůstal Solskjær, tak bych si byl dost jistý, že ten Lingard přijde. Jo. Ale že on že fakt má rád prostě takový ty výzvy, ty heci a on chce prostě za ten Manchester něco ukázat a nechce to pustit. Takže to je jediný... Ale zase na druhou stranu musí prostě vyvážit to, jak to dopadne tenhle půl rok. Že už taky není nejmladší a že jestli ještě chce nějakou tuto formu vytáhnout, tak by musel hrát. No. Jak říká Mates, on má k tomu United prostě vztah, je to odchované, takže on se tam o to místo bude být dokonce, si myslím. Takže je to dost možný. Uvidíme ty první zápasy pod novým koučem, jestli dostane šanci. Pokud třeba ho nebez, tak ve všech prvních zápasech, tak věřím tomu, že nějaká šance je, že přestoupí, ale pokud dostane čuchnout, tak tam zůstane, si myslím. OK, tak to jsem zvědavý, šok sám. Jinak ještě to jsem se chtěl opýtat, že máte nějaké také, že meno, které vy byste si želali na toho například toho stopera, to jsme tu riešili, že Zuma možno out, Ogbonna je istý out, že nějaké také meno, alebo o kom se hovorí aspoň. Nevím, či to sleduje, jaké to špekulácie, alebo nie, tak to nevím, ale jinak můžeš ty. Jo, dneska jsme to řešili, nebo včera snad s Matesem, že teďka se objevily spekulace o Nathan Ake z Manchesteru City. Okay. To by byla naprosto boží posila za mě, sympatiák, výborný hráč, rychlej, ten by se mi obrovsky líbil a pokud ten Ogbonna je jistý, Zuma vypadá taky docela bledě, ještě není diagnoza, takže Nathan Ake by byl boží posila na stopera za mě, takže to bych si přál. Máte ty? Jo, tenhle stoper se mi taky líbí. A pak já hlavně ta, co se týká toho útoku, tak tam z těch reálných možností, co třeba byly, tak kdo se mi tam... No, ten Belotti, to je zase taky na konci. Belotti, to o tom se hodně mluví asi sezóny, že by mohl přijít. Kdo tam byl ten útočník? Jo, ten, no to z toho, Cabral. Z té Bazile, no, ale... Ty máme zkušenosti, že my vždycky zrovna probírali, že vždycky, když je nějaký útočník, kterého bychom přivedli, tak z minulosti můžeme vyhrabat úplně že podobný typ útočníka, třeba z podobné země nebo z podobného klubu, který se zvrhnul. Takže já už s těma útočníkama jsem opatrnej. No. OK. Pojďme teda konkrétně nějako k Davidovi Moyesovi. Mám tu napísané, že David Moyes, kľúč k úspechu. Už sme tu aj veľa vecí vlastne povedali, že bol to pre nás asi všetkých šok, že sa Moyesovi takto darí, že za mňa Moyes od roku 2014 a jeho meno šlo akože pekne do prdele. Luky,
úprimne to mám zhodnotiť, tak čo? Tak ja si zase neviem tu nejako špekulovať. A pak, že ja hreším, pritom ja som takej slušnej... Tak do prdele nie je nadávka. No, do prdele nie je nadávka, to je slušné. Taká náročnejšia, Luky, pre teba otázka, že je podľa teba David Moyes top 5 manažer v Premier League? No vážne! Jako z jakého pohledu? Nebo v jakým časovém horizontu? Posledné 2 roky. No tak to je asi jako poslední 2 roky samozřejmě, že ano. OK. A v nějakom dlouhodobom horizontě historia? No tak tam určitě není. Ver... Ne? Jakože, tak záleží, jako, no, jaký, no, jaký no, je znači, ten časový no, úsek? Jsou, je to 5 let, Premier je to 10 let? Celá Premier League, historia. Jako v top 5, tak jako bavíme se v top 5 z těch, který tam jsou momentálně? Celkovo za celou historii. No tak to tam není, tak si blázen. Já ne, ty jsi v pohodě. Okay, tam kurva dělal to je ani v top 20, ty vole. Ani v top 20? Já tě nevidím na kameru, jo, ale nebudu se zvolit. Kamu, když tam byli lidi jako Mourinho, Ancelotti, ano, Ferguson. Ano, Wenger. Wenger. A ďalej? Conte. Guardiola Klopp. Ranieri. Guardiola Klopp. A ďalej? Tuchel. Jak ďalej? Teď už sme na 20, tak minimálne. Nie na 8. No na 20 nejsme, ale určite som třeba na 12. Na 8, kámo, maximálne. No nejsem na 8, tak si normálny. No a po tom ďalšie mená. A ja neviem, to, tak teďka si ako nespomenú. Ty, ty začínaš faniť West Hamu normálne, Vlka, to s tebe cítim. O to nie, ja keď mám byť úprimný. Ja mám ich práve, keď mám byť úprimný, že ja ich veľmi nemám rád, ten West Ham. Ja sa vždycky modlím, aby zostúpili, ale to je jedno. Hele, jakože v top 20 asi je, to tam asi dalších 8 men už bych nenašel, ale určitě není v top 10 za celou historii, což je blázen. Po mně ve čtvrt na 11, abych ti že řekl 20 men, který jsou lepší než on. Ale asi bych našel. Podle mě, asi bych... podle mě nebude jich viacej. Hele, a tohle byly jako jména jenom z hlavy, podle mě ani v top 15 není. Jako teďka zrovna nevyhrabu další ty 3-4 jména, ale v top 15 není prostě. Mhm. Jako vím, že tam je výborný spell v tom Evertonu ještě. Hele, dá třeba 2-3 sezóny ještě dá. A pak no mám... ještě mladý můj. Ale teď ne. Má potenciál. Takže podle těba něje tam, jak hej? Dybala. No, ne, no, co není? Že ani v top 20. Otázka, ani v top 20 není. Ale v top 20 otázka, je asi, ale v top 15 ne. A určite není v top 5, co si říkal ty, jsi úplný blázen. Ale já jsem nepovedal, že je v top 5, ale kladím otázky. No jasně. Richard Lisson druhý neuznaný gol. Jestli někdo ho má ve fantasy s váma. Já fantasy radši nehraju, ono to akorát nervy vždycky. Dobre, takže David Moyes prostě nie je v první 20. Kámo, posloucháš tě, nebo si to pořádáš, za mě tam je, jednoznačně. Já říkám, že je v top 20. A chlapci, vy jako vnímáte Davida Moyesa vysoko? Hinek? Jo, top 20 asi jo. Teďka se mu daří s West Hamem, s Evertonem odváděl taky dobrou práci, takže top 20 no, velmi asi. Dobrou práci, kámo, tam 10 rokov tak, do pízdy. Ale jo, tak klidně top 10, ať nežeru, víš co? Co? No, Matez, vole, by spát už. Já už chci, abych to uspokojil, abychom mohli jít na další otázku, protože... Ne, asi je top 3. To byla taktická odpověď. Jediný, kdo byl lepší, tak byl ten Mourinho a Wenger. Ferguson nic, ten tam byl... Favre je nejlepší, jdem dál. Asi. A neuspokojili s těma, tak za 15 sekund to ani nejde. Ideme na Declana, Ricea. Podľa mňa sme v tejto sezóne teda svedkami a zdá najlepšie verzie tohto futbalistu. Chlapci, dlho sa špekulovalo, že, no respektíve dlho sa riešilo, či je ten Declan fakt tak dobrý, respektíve Luky to minimálne riešil, či je ten Declan fakt tak dobrý. Už nem sa sečil. Dobre, tomu sa dostaneme. Na Eure ho zatienil Calvin Phillips, na môjho názoru. Ja si myslím, že áno. No, určite, dobre. určite bol lepší. Neviem, kto robil ten zvuk, že nie, ale ja si to myslím, že jo. Minulý rok to bol za mňa Tomáš Souček, táto sezóna je sezónou Declana Ricea sezóna. Hinek, ako ho vnímaš ty? A je podľa teba až tak dobrý, ako sa hovorí? Ale alebo je to taký ten typický, anglický, prehypovaný hráč s dobrou finálou? Ty mne začal.
Já len dávam otázky. Já len dávam otázky. Ne, jsi moje top 3 trenér a ten a přehypovaný. S dobrou ofinou, ty vole. Asi. Tak neviem, či má ofinu, alebo nemá, ale chápeme sa. Anglická tlačenka. Jasne, ešte sa kníže nevíš, ako vypadá vôbec. Že... Tak ja viem, ako vyzerá. No ja sa pýtam, je prehypovaný, alebo je tak fakt dobrý? Declan Rice je momentálne najlepší defenzívny záložník v Premier League a v anglický, angličan obecne. OK. OK. Máte, nic, k tomu není potřeba dodat, podle mě, té okay. definice. Takže pro teba je nejlepší defenzivní záložník Premier League, Declan Rice. Aktuálně, ano, určitě. Aktuálně a dlhodobo, jak se pozrieme, aj ta minulá sezona například? Že ako by tak so... on jde furt nahoru, víš co, každým rokem. Minulý sezóně taky je podle mě jedno z nejlepších. OK. Dobré, Luky, jako to vnímáš ty? Protože ty nesi nějaký Declanov fanoušik, priznaj se, hraj trochu so mnou. Už nevím, a já nevím, kde se to vzalo. Kámo, to je na internetu spoustu lidí. Měl být jeho fanoušek. Já jsem jenom říkal, že ta cena 80 milionů, jako 80 milionů za ní dávat je nesmysl. Když se ženeš hráče v jiných ligách za poloviční cenu, tam je prostě příplatek za to, že je Angličan. Jako 80 cenů za ní je prostě nesmysl. Ale to nikdy jsem neřekl, že je špatný. Toho. Cože? Hlavně je tam příplatek toho, že on je pro nás naprosto klíčový. No jasně. Tak my nebudeme... Když teď hrajeme o top 6, tak my nebudeme posílat klíčového hráče za 30 klacků. Přesně, no jasně, jako já si úplně, já to úplně chápu, proč ho nechce. Takže si zhodnul to v pohodě, hej, že 80 milionů by má stát Declan. Co, klidně 100? Ale... Ne. Hlavně jako to není na prodej, to je že to klíčový. Že to by museli poslat fakt třeba, nevím, 120 by museli. Takže podle vás má takovou hodnotu Declan Rice. No ale oni, jako, já sorry, to skáču, ale já to jako chápu, jako za mě tu hodnotu nemá, ale úplně chápu, proč ho vezmem nechce prodávat. Proč by to dělali? Oni nepotřebují peníze. Jakože neseženou lepšího hráče, než je Declan. Jako jasně, dobrý, no, jasně. Nějaké peníze potřebuju asi, no. No dobře, ale ne za cenu toho, že bude pryč jako Declan. Jako proč by to dělali, když to s Tomášem funguje tak skvěle uprostřed hřiště. No a keď se na to pozřeš, tak ty, že oko mě fanoušika West Hamu, tak akože, kde by si se pohyboval? Že kolko by si dělal najvěc za Rice'a? Do United. Asi zacpůš. No povedz, to ma zaujíma, lebo akože nehnevaj sa na mňa, 120 za Rice'a by som... Ale ježiš, tak seš blázen to vôbec. Ani 80. Ne. Hele, akože 60 kvôli tomu, že je to Angličan. Hinek bral by si 60? Cože? Za 60 to prodávame. A to oni ho neprodají za 60, to mne je úplne jasný. To ani nemají dôvod, proč by to dělal ve zem, že jo? A 60, 60 ešte dokážu pochopiť. Jo, ale jako dlouhodobě West Ham říká, že ta cenovka, když už, tak cenovka minimálně 80. Jako jo, vždycky hele, s tého ty sumě bavíme. To by musel mít 2 roky do konce smlouvy, aby ho pustili za 60. Jinak je to podle mě úplně nereálný. On je fakt jako extrémně důležitý pro tu hru. On tam jako bojuje, on je vlastně kapitán. A hlavně nechce být. No, jakože já se bojím, že jednou do té Chelsea asi spadne, jako no, ale... Ja, tak zatím ho chtěla furt jenom Chelsea, tak jasně, že tam nechce. Počkej, zavolej z United, jo. Tak to už je úplně mimo. On, když už tak půjde do Chelsea, který je odchovanec jakoby, a má tam kámoše Mounta, že jo? To je takový jako jediný, čeho se trochu bojím. Mm-hmm. OK. Vieme, že sa mu tejto sezóny nejako zmenila pozícia. Minulý rok hrával trošku nižšie, to je vlastne aj potvrdené štatistikami, grafmi a všetkým tým možným. Sedí mu to viacej, táto pozícia takého hráča, poviem to možno tak trošku prehnane, takého box-to-box hráča, že predsa len ten Souček teraz viac ostáva, viac ho istí a Declan vyváža loptu a je viac takým ofenzívnejším, Matej? Ale on sa hrozne lepšil práve v tej práci s míčem. To je hrozně vidět na něm, že on co si dovolí točný. Takže na jednu stranu trochu nám teď chybí to, že Souček není tak vysoko, třeba právě na centry, nebo že prostě on v tom vápně prostě umí. Ale zase na druhou stranu Souček není tak dobrý třeba s míčem, na rozehrávku, na vyvezení, a to teď Declan má, takže v tom zase je platný on. Mm-hmm. Přesně jak říká Mates. My jsme jako vlastně na tý Chelsea byli, a ten Rice tam byl tak důležitý. On si vzal bal mezi stoperama a vyvez to prostě dopředu. Nebál se a dokázal to rozehrát ten bal. Protože si věří, to sebevědomí prostě má a je to klíčový pro ten tým. Když to vidíš, Souček to má furt jako takový hokejky, trochu to tam tak jako šermuje s tím.
Harajs už to vyveze, pohodička, jde si. Fakt hrozně dobrý s tím míčem teď. A nevadí vám, že možno ten Declan vyváže tu loptu viacej a potom Souček sa nedostáva do tých, poviem to, nebezpečnejších pozícií? Zatiaľ má Souček 2 góly. Možno aj práve kvôli tomu, že toho Declana viacej istí, či nie? Za mě to je vlastně úplně jako jedno, jestli dává góly Declan nebo Souček, ono... Nebo někdo jiný, ale hlavně jestli to funguje, ta hra, no. Akože príde vám to akože herne lepšie s tým, že toto robí Declan a Souček ho možno aj viacej istí a nie ako minulého roku teda. Ono oboje má něco, takže bol to dobrý loni, je to dobrý letos. Je dobrý, že to je víc variabilní, že oba ty hráči dokážou vyvíjí ten balón a zase podržet se, že jeden je vepřed, druhý vzadu, takže v tom je velká síla ve zemu, že se můžu hlas střídat případně. Ale zase přece len Souček v té hře, čo týká nějaké fyzické hlavičky, góly, podle mě je platnější jako právě ten Declan. Jo, tak prostě oni mají každý trochu jiný styl a pak záleží, jak se na tom hřišti doplňují. No. Luky, těbe se která varianta jakože viacej páči? Asi spíš ta varianta toho, že... Nebo takhle, ta varianta, ve který Tomáš může naskakovat na centry. Tak to jako, znamená, že Declan trošku nižší. A jakože v ideálním případě jo, na druhou stranu ten Declan je fakt fotbalovější zase, takže ono je to složitý to nějakým způsobem dát dohromady, no. Já si myslím, že příští sezona, že minulá sezona byla, že Souček jede kladivo vepředu, teď že Rice trochu vepředu a oni si to sednou, zjistí si, sehrajou se a příští sezonu to bude nejlepší podle mě. Doufám. Takže veríte, že Declan ostane vo West Hamu? Já si myslím, že bude jaký záležitek, jak dopadne sezona. Jakože je to jaký moje zbožní přání, vím, že zase v létě a v zimě budou kolem mě kroužit velkokluby a bude hodně záležet na tom, jak dopadne sezona. Nemyslíte si, že to môže zachrániť iba Liga majstrov? Je to môj Declan, nechcem povedať, že Declan je nejaký starý alebo niečo, ale predsa len už by sa možno mu aj v jeho veku patrilo hrať tú Ligu majstrov. Neviem, Luky, otázka na teba, že čo podľa teba udrží Declana vo West Hamu, keď je taký dobrý? Otázka ako kdo ho bude za ty prachy chtít, že jo? Protože Chelsea ho vôbec nepotrebuje. A podle mě jako za něj neutratí ty prachy takhle jako zbytečně, když tam mají Kovačiče s Kantem. Třetího a pátého nejlepšího fotbalista na světě. Přesně tak, tak Kante střídá a k tomu je jako na zlatý míč, jo, to je jasný. Aha. Ale ne, jakože ta Chelsea ho za mě fakt nepotřebuje. A do United to je otázka, protože já si nemyslím, že tohle je styl Rangnicka nakoupit nejvíc hypovanýho hráče za obrovskou raketu. On podle mě sežene někoho za 35 a 30 milionů z Německa. A tak vy máte Freda hlavně, že jo? Freda v životní formě. McFred, jeden bomby. Jako tenhle týden je sranda s dvojicí McFred, ale já bych byl rád, kdyby jsme ty srandy jako už ukončili, jakože to nemyslím vás, ale myslím jako v zápasech. Takže jako to doufám, jako já moc jsem rád, že Fred teďka vybojoval penaltu a trefil se pravačkou, když centroval. Ale jakože asi jakože všechno je dobrý. Hele, já budu moc rád, když se to změní, ale nevěřím tomu. No ale co je to podstatný, tak já si nemyslím, že United by ho koupili upřímně po příchodu Rangnicka. Já fakt věřím tomu, že tam přijde nějaký mín známý hráč typově podobný jako Declan. Ale nemyslím si, že Rangnick bude ten, že řekne yes, pojďme dát tady 80 mega za Declana. To si nemyslím, že se stane. No. Ale já si myslím, že ta šestka přijde už teďka v zimě. Hele, jediný, co by to mohlo změnit, tak je to, kdyby Declan hrál víc ofenzivně a neprosadil se Van de Beek v té druhé půlce sezóny. Tak to si myslím, že by mohlo změnit, že by hrála ta nová šestka s Declanem ještě v tom 4-2-2-2. Tak to je jediný, jak si ho dovedu představit v United. Ale... Kdyby se hrál fakt na dvě čistý jako šestky a neprosadil by se tam Van de Beek, tak to si dovedu představit, ale jinak si myslím, že je to jako málo pravděpodobný. A kam jinam by šel? Do City tam je Rodri, Liverpool na něj nemá prachy. A kam jinam? Jakože to jedině, že by se ozval Real, který se neozve, že mají Casemira, a on jako nemá úplně moc možností kam jít a nebude chodit do Arsenálu, že jo? Takže ostane celou kariéru vo West Hamu? Neříkám tak ne celou kariéru, my se bavíme o letě. Tak hej, ale už je to, už nie je to moc dlho?
No tak jako... já neříkám, že to je dlouho, ale kde ty si ho dovedeš představit, nebo kdo by ho vzal? Ale já nevím, do kdy má Declan smlouvu, to je důležitý, jakože to je velmi důležitý, do kdy má smlouvu. A ono se to bude hodně odvíjet od toho. Plus, víš co, za rok bude starší Kante, bude starší Jorginho, možná odejde. Kdo ví, jak to bude. A potom bude prostor už v té Chelsea třeba o rok zase, že jo? Takže ono takhle, na tom přestupáku se toho může hodně stát. Je možný, že Chelsea už třeba v létě prodá Jorginho. Jo, a v ten moment se všechno mění a ten Declan tam nedává smysl. Takže tam je spoustu otázek, ale momentálně si ho nedovedu úplně tam jako představit, nebo spíš, aby to dávalo úplný smysl jak pro něj, tak pro ten klub. Léto 24 mu končí smlouva. Jo, a potom tam je ještě opcie na další rok. Tak. No. Takže 25 v podstatě. No, takže prakticky si myslím, že ještě jednu sezonu v tom West Hamu dá a potom půjde. Matěj, nevím, těma jsem se pýtal, že čoho udrží. Sorry, že do toho skáču ještě, ale další věc je, co on taky může podepsat novou smlouvu, že jo? On, já nevím, jak velký má plat, ale oni mu ve West Hamu můžou nabídnout raketu, jo, a on klidně může podepsat tu smlouvu dlouhodobější a aby to s ním neskončilo, jak s Kaneem v Tottenhamu, že jo? Tak naposledy podpisoval v roku 2018, teraz máme rok 2021, čiže ten plat za tie 3 roky, no, to už je dosť dlhá doba. To je hodne dlouho práve, to je ranec dlouho. Takže on klidne môže podepsat ako novou smlouvu a třeba v tom West Hamu môže zústať i mnohem díl. No. Jako já si myslím, že on určite půjde během 2 let. Že nemyslím si, že to bude už teďka v létě. Jako takhle, já nebýt Ragnika, tak já jsem přesvědčený, že skončí v United. Protože to je přesně ten styl přestupů, co United dělají. Tam o někom třikrát napíšou v novinách a oni už ho kupujou. Ale nemyslím si, že tohle bude ten styl, který bude chtít Rangnick. No a to vůbec nesnížuje jako jeho kvality. On jako Declan by nás brutálně posunul a byl by to ty vole, to prostě výborný přístup. Já bych ho hrozně chtěl, ale nemyslím si, že to stane. Mm-hmm. Matěj, teba som sa pýtal, alebo nie, na toho Declana a tie, že čo ho udrží, už si ani pamätám popravde. Neviem, no, asi neviem. Asi je kľúčový proste nejaká tá Európa, Európska liga podľa mňa je pro nej taký OK. A v tom to se stal více menej kapitánem, nebo asi bude kapitánem, když Noble úplne odjede, tak bude normálne kapitán. Má jistý místo akoby v sestavě, táhne to. Čiže myslíš, že myslíš v Európe zatím... tak fakt nemá ani, nejen, že nemá, že možnost, kam by šel, ale že ani nemá jako víc méně důvod. Důvod? Ani peníze? No, věřím, že nová smlouva bude. Tak ono už nějaký jednání spekuluje proběhle. Se? Jo, že půl roku zpátky nějak se o tom bavilo a právě tam bylo jako, že se nějak nemohli dohodnout na penězích úplně, vím, že nějaký spekulace byly, ale zase říkal majitel nové a věřím tomu, že poznaj, že ten Declan je pro nás naprosto klíčový a prostě bych mu nasypal klidně, protože je to naše osažiště. Myslím, když tak po konci že roku, že ta sezóny Jarmolenko odejde a může dostat ty peníze Declan. A z dlouhodobého hlediska vidíte Declana jako hráča West Hamu, alebo jste skoro taky, že akože nejako sa možno aj zmieruje s tým, že proste ten Declan proste bude mať naviac a pôjde. Pretože v úvode ste boli skôr takí, že no, že základy sa zachrániť, hej, že vás to príjemne šokuje a podobne. Teraz Declana vyzdvihujete, že tie ambície možno vás a toho Declana, že nejako sa nemečujú, že tak očakávate, že ten Declan teda niekedy pôjde, Hinek? Ale upřímne, byl jsem ve fanshopu, normálne by si koupil dres Rice, ale radšej som si koupil Antonia, protože prostě tuším, že tam jako nebude navždycky ve West Hamu. On tím, že je fakt jako odchovaný z té Chelsea a Chelsea je top klub, má tam toho Mamuta, s tím jsou kámoši a takhle, tak se bojím, že to prostě jednou přijde. West Hamu se nebude dařit každou sezonu jako takhle. Nevěřím tomu, že to bude prostě dlouhodobě úplně každou sezonu takhle. Takže bojím se, že jo. Otázka kdy? Za mě. Mm-hmm. Matěj, těž to vidíš podobně? Jo. Yeah. Luky, ty asi tým pádom tiež, či? Jo, určite. OK. Poďme teda na Tomáša Součka. Rozprávali sme sa, že trošku zmenil možno tú pozíciu, možno to viacej sedí tomu Declanovi Riceovi. Jeden čas, poviem to od septembra do októbra, novembra, hej, teda ten mesiac 9 až 11, poviem takto. Sa dozaj v diskusiách na The Athletic aspoň písalo, že Souček, že ty vole, možno ho aj posaďme, dajme šancu napríklad tomu Královi, to sa zatiaľ veľmi nestalo. Hinek, ako vnímaš Tomáša ty tento rok?
a jeho formu. Je to horšie, je to lepšie? Posledné týždne boli už trošku lepšie? Jo, Suk hraje vlastne více menej to, co loni, aká proste nedala tolik gólu a je to spôsobený tým, že hraje trošku inou pozici v tom týmu. A nevím proč, ale lidi si zvykli, že defenzivní záložník dá 10 gólů za sezónu, což je prostě nesmysl. A lidi kvůli tomu, že nedává góly, tak říká, že nemá formu, že by měl jít jako na lavičku a tak dále. Za mě to je prostě nesmysl. Prostě Souček je defenzivní záložník, není to žádný hroťák, který by nás měl gólově táhnout. A on tu práci, co má, tak si v tom zápase odvede. Takže myslíš, že fanoušikovia hlavně právě na tie góly pozerajú, pretože fakt to bola taká akože aj veľká diskusia, pravím na tie The Athletic, kde to beriem akože celkom seriózni ľudia a seriózni novinári, a aj tam sa to dosť rozoberalo, čiže príde ti to skrz hlavne teda tie góly, že tá Součka sa pozerá ako na gólového hráča a aj teraz ich nedáva, tak tým pádom hrá zle? Ja si myslím, že tady to všechno ďalej noviny, že ako fanoušci s tým nemajú problém. Naši fanoušci nic, ale... Přesně, oni vidí, jak hraje, takže tam jako v těch jakoby, našich stránkách fanouškovských, ať už naší, tak zahraniční, tak prostě tam jako se Součkem není problém, nejsou tam nějaké spekulace. A nemůže to být zase skrz také, že vy jste Česi a on je Čech, tak trošku máte na něm takovou tu ochranu bublinu? Možná jo, možná ne. No, ale... to víš, to je jakože pro mě adekvátná otázka. Jasný. Těžko říct, možná to tak je, ale já to... Teďka, když se snažím být jako nezaujatý, tak si myslím, že hraje jako pořád to, co by jako měl, že to, co má odehrát, tak se odehraje. Jo, nevidíš tam nějaký, no pojď Matěj, klidně. No on hrozně tím, že tu první sezon nebo tu rok a půl, takže dal ty góly a prostě tam úplně lítal neskutečně v tom vápně, tak všichni měli nějakou představu, že takhle on hraje a to je prostě on. A jakmile teď chybí nějaký ten element, ať už je to proto, že prostě mu to nelepí, ale on taky mohl dát klidně 6 gólů, on to prostě zakopnul některý tutovky, jo. A nebo že se tam prostě nedostal, tak najednou si všichni myslí, jo, tak on je prostě půl hráče, co byl. Ale to, co on hrál, tak to byla úplně že neskutečná nadstavba ty góly. A on ten základ, proč tam je a proč v tom týmu furt je každý ten zápas, tak je stejná a to on si odvede prostě. Luky, čo ty a Souček a ta jeho pozícia a ty góly, že je to podľa teba aj tak médiami tak nafúknuté práve kvôli tým gólom, že proste pozrú, minulý rok dal 10, teraz dal iba 2 a je to zrazu zlé, alebo myslíš si, že tam zohráva úlohu aj niečo iné? Hele, vždycky to takhle je. V momente, kdy hráč dáva góly a jedno je na jaký je to pozici, tak automaticky je za to potom hodnocené, když je nedáva. A Suk ty góly dával vždycky, on nedával i ve Slávii, on byl úplný blázen. On hrál ve Slávii 6. Tam byl dokonce sám jako 6, on byl schopný dát 17 gólů za sezónu. Já vím, že v tom byly i penalty, ale on byl úplně jako on je blázen prostě. Ale to z ty góly jako po dlouhý době poprvé nedává, ale já upřímně si myslím, že je tohle jenom otázka času, že mu to tam pak zase párkrát spadne ze standardky a párkrát prostě dostane v závěru zápasu víc ofenzivních pokynů, když se budou hrát už delší míče. A já si myslím, že mu tam nějaký góly zase padnou. A na druhou stranu není to prostě jenom o těch gólech. On prostě je výborný defenzivně, jasně, není to největší technik na světě, ale po defenzivní stránce je taky skvělý a tam ty věci, co si odvede, tak jak už říkali kluci, tak prostě to, na tu pozici je výborný a i kdyby tam ho vyměnili, tak stejně neseženou defenzivního záložníka, který dá 10 gólů. To je prostě nesmysl, že jo? Mhm. Ale nebadáš aj ty ako osoba proste nejaký ten menší hype? Aj skrz tých, poviem to, anglických médií okolo jeho osoby? Pretože jo, tak... prvý rok a pol to bolo proste všade bol Souček. Fakt, prvý, akože minulá sezóna podľa mňa Souček akože médiami a všetkým tým okolo, akože aj anglickým, akože prekryl reálne Declan Rice'a. Jo, určite, to je fakt, to tak je, určite. Ale tak to je přirozený, když ti defenzivní záložník dá 10 gólů a ostatní defenzivní záložníci v lize dají dohromady všichni 10 gólů, že jo? Mm-hmm. To je jako asi úplně přirozený, že ten hype tam měl a je i přirozený, že ho teďka jako nemá. A ještě přijde z týmu a ze země, kterou si pletou jméno v Anglii neustále. No právě, z Československa ještě hrál za Spartu. A, no přesně. A takovýhle borec ti tam, že vypálí celou Premier League, víš co. Tak jasný, že je hype pak okolo toho. OK, pojďme teda na dalšího Čecha, tým je Vladimír Coufal. Nemusíme rozoberať jeho kvality, všetko vieme, že aspoň teda za mňa v minulej sezóne bol možno aj najlepším pravým bekom, možno, keď berieme celú sezónu, nechám na zváženie,
podľa, ak sa nemýlim, bol to Gary Neville alebo Jamie Carragher. Tí tam aj cufa dali. V minulej ale nejakoj posledných, poviem to, 4-5 zápasoch tam mal cofal nejaké zranenie, chytil sa Ben Johnson, cofal trošku vypadol, minulý zápas už hrával skrz, ale aj to, že vlastne nehrával Creswell, tak Johnson šiel na tú ľavú stranu, cuf šiel na svoju pravú. Hinek, otázka na teba, je ten Ben Johnson až tak dobrý, alebo je to taká klasická opäť anglická tlačenka mladého futbalistu? Takhle, oni ty dva se nedají moc porovnat, protože Coufal je prostě brousek a jezdí 90 minut na hru dolů a sype tam centry a občas prostě vzadu hoří, protože jak je ofenzivní, tak nestíhne se vždycky vrátit. Ten Ben Johnson je jednak odchovanec klubu, takže prostě má prostě takovou trochu prioritu, protože chtějí, aby hráli odchovanci samozřejmě. Mm-hmm. A on hlavně má trochu jiný styl hry, on je takový spíš jako víc dozadu, takový jistější, nedělá tolik ofenzivních akcí a nepouští se do takových velkých věcí, jo. Takže oba jsou jako strašně jiný a ten Moyes jako má právě radši spíš ty jistější hráče, aby ta defenziva jako byla 100% v kondici vzadu, takže možná i proto tam právě potom ten Johnson potom zranění zůstal, protože on si tu svoji práci odváděl skvěle a nebyl tak riskantní jako ten Coufal, co na tom backovi hrál. Máte, ako to vidíš ty, stráti podľa teba miesto Coufal akože dlhodobo, určite alebo ne, ne. je to nejaké dočasné? To bolo podľa mňa dočasný. Ja som, ako, jak tam Johnson naskočil, tak on, co odehral ty zápasy, tak byl jako famózní, naprosto skvělou formu měl. A když ti někdo prostě odehraje zápas, kdy by si řekl, že 8, 9 z 10 hodnocení, tak ho prostě nevindáš, jo. A takže teď skrz nějakou rotaci se ten Vláďa tam zase vrátil a teď proti Chelsea jsme to zase viděli prostě. On jako Johnson je furt ještě mladej, na toho Becka taky dost mladej. On si tam to vybojuje, může hrát i nalevo docela, eventuálně, ale zatím, dokud Coufal jezdí takhle nahoru do 90 minut, tak určitě si to místo v té sestavě zase najde a bude ho tam držet zase další dobu. Tak ono hlavně teďka Johnson se natáhl stehní sval, takže bude třeba 2-4 týdny mimo, takže zase má ten prostor ukázat, co v něm je, aby se to místo v té sestavě upevnil. Luky, ako to ty vidíš Coufal? Myslíš si, že je tam šanca, že Coufal stratí miesto v základnej zostave? Teraz sa vrátil, ale vynechal tam fakt pár zápasov. Ja si myslím, že kluci to řekli dobře, že když někdo odehraje výborný zápas, tak ho jen tak neposadíš. Ja bych tomu ještě dodal, že je to Anglán, takže ta tlačenka na ty mladý domácí Anglány bude vždycky. Pak to takhle prostě funguje, takže z dlouhodobého hlediska je dost možný, že i jo, ale nemyslím si, že to bude ještě letošní sezónu, ale určitě jako nebýt Johnsona, tak já bych řekl, že Coufal má na 3 roky klid, teďka bych řekl, že příští rok už, pokud Johnson na ty výkony naváže, tak příští rok můžou klidně bojovat, můžou se točit, ale výhoda Coufala je, že on klidně může hrát úplně v klidu vlevo. Takže v momentě, když... A Johnson, Ben Johnson hrá vľavo. Ben Johnson hrá viacej vľavo. Takže já bych se nebál toho, že by přestal hrát to vůbec. Letos si myslím, že bude ještě pravidelně v základu a bude hrozně záležet, jak bude hrát. Pokud naváže na výkony z minulý sezóny, tak bude jasný základ i další rok. A bude mu podle těba stačit takáto pozícia, že ak by teda nezačal hrát, ale by začal rotovat, nedaj bože? Kámo, teď přišel ze Slávy, jasně, že mu to bude stačit. No, podle toho, co prohlásil teďka v novinách, tak moc s tím nebyl stotožněnej právě. Říkal, že už nemá tolik motivaci naplno trénovat a tak dále. Takže takový zvláštní to bylo. Že radši než na Premier League se podívá na tlapkovou patrolu. Hele, to si to... Hele, nevím, nevidím mu do hlavy, ale byl by blázen, kdyby chtěl odejít z momentálního West Hamu kvůli tomu, že dvakrát seděl. To by byl úplný blázen. Já se skoro tak jakože dlouhodobo pozerám na to, že keby ten bol West Ham nejako, akože keby ten Johnson bol dlhodobo preferovaný, poviem, do konca sezóny, poviem to takto. Tak jasne, nejaký priestor. Ja takhle, pokud sa bavíme o variante, že by měl sedieť a byť náhradník, tak samozrejme, že by chtiel odejít. To je ako, a on v Premier League nebude mít nouzy o zájemce. Problém. Ale byl by blázen, kdyby chtěl odcházet teďka v lednu nebo něco takového. Prostě on podle mě se hlavně do základu vrátí. A no už tam je. No, to je první věc a nepůjde takhle. A lepší tým než West Ham by ho stejně nevzal.
to je jakoby West Ham momentálně bojuje prostě o top 4 a upřímně řečeno, který tým v top 4 by hrál v základu? Nikde. Tak to forně, ale myslím si, že nějaké dobré týmy by se mohly... Ne, určitě, já neříkám, ale vzali by ho dobrý týmy. Kámo, třeba do Newcastle by byl výborný hráč pro Newcastle. Pro Everton by to byl výborný hráč, ale to jsou všechno týmy, které jsou níž. Mm-hmm. Víš, takže proč by chodil do horšího kvůli tomu, že dvakrát seděl, to je zbytečný. Zabojujou pozice a vrátí se do základu. Jo. Tak to nějako. Hele, nevíme, co bude za rok, za dva, on taky mu není 20, 21, že jo, no, jasná, takže, no, takže hele, hrozně záleží na tom Johnsonovi, on taky to, že odehrál dobrý dva zápasy, neznamená, že vytlačí možná nejlepšího backa Premier League za minulý rok, že jo, to prostě, je to od dlouhodobý nějaký výkonnosti. OK, další zajímavé jméno, tiež české, je Alex Král, to je taký, podľa mňa celkom taký akože najsmutnejší asi prípad. V Premier League zatiaľ ani minúta a celkovo odohral za West Ham v tejto sezóne 90 minút, dokopy v Ruskej Európskej lige a v Carabao Cupe. Za mňa je to taký akože trošku šok, pretože som čakal, že Declan Souček budú drtiť Premier League a potom jeden z tých dvojice bude sedieť a Král bude hrať, poviem to, Európsku ligu pravidelne, plus Carabao pravidelne, sem tam naskočí Noble, ale zatiaľ vlastne Noble hrá pravidelne tieto poháry. Matej, že prečo teda ten Alex Král nehráva? Ale on měl, jedno bylo to, že měl smůlu s tím covidem, že to nějak chytl zrovna, když jsme měli hrát další ten, myslím, že Carabao Cup a že tam byla i nějaká ta Evropská liga, kde on by asi hrál a zrovna to jako kvůli tomu vypadlo. Takže toho zastavilo. Další věc, co je, takže on má hostování s nějakou opcí, že když odehraje určitý počet zápasů, tak je ten přestup permanentní. Mm-hmm. Takže logicky Moes, když, víš co, je Premier League, dejme tomu 80. minuta, a on, že by třeba dal někoho na střed, tak ale proč by tam dával Krále na 10 minut, když jako za 10 minut skoro nic neukáže a odečte se mu jeden ten start v té klauzuli, víš co. Mm-hmm. Takže on spíš si počká, až bude nějaký zápas, třeba teď Leeds FA Cup a třeba ho tam ho strčí. Takže mm-hmm. on jedno je ta smlouva, jak má nastavený a že Moes prostě nechce mu vypotřebovat ty zápasy, dokud si není jistý, že prostě fakt na to má. A on ještě neměl, i díky tomu, kvůli tomu covidu, tak ještě neměl čas to prostě ukázat, že na to má. A Moes vždycky dává všem hráčům, dává jim takový pomalejší rozjezd v té Premier League. A nie je to také, že divné, že ani v tej Európskej lige nedostal akože príležitosť, pretože ja som fakt čakal, že tam bude hrávať, že ten Rice a Souček sa trošku akože pošetria, ale možno je to taký môj pohľad akože očami veľkoklubu, že ja Európsku ligu nejako akože nehrotím, ani nejaký asi fanúšikovia Chelsea, Tottenhamu, alebo no Tottenhamu možno áno, Chelsea, Liverpoolu, a takže tú Európsku ligu nejako nehrotia, že automaticky by čakali, že tam takíto hráči toho širšieho kádru budú hrať. Jo, a nevím, tak ten tým na to to, nebo jaký ten tým, tak ten ani nehraje Evropskou ligu, no, ale to je jedno. Každopádně, jako, jak říkám, on mu nevěřil tak 100% a Evropská liga byla velká priorita tuhle sezónu, abychom postoupili, takže ho tam, nedával ho tam od začátku úplně, ale věřím, že teď, jak už se bavíme, jestli to vyjde v pátek, tak už za sebou má, podle mě za sebou bude mít 90 minut proti Dynamu Záhřeb. A tam se třeba ukáže. O nic se teda nehrá. Luky, ako to ty vnímaš? 90 minut a máme 6. december aktuálně. A to jsme rátali, ještě doplním, že má být akože prvým náhradníkom do středu zálohy. To jsme rozprávali, keď tam no, mal být. Tak jsme to čakali, že prostě bude jasný před Noblom a nie. Hele, je to určitě pro mě taky překvapení, ale myslím si, že je to z velké části zaviněný tou smlouvou. Proto já nevím, kolik tam má teda zápasů, kolik může odehrát. Já bych řekl, že ale... to má nějakých 15, možná no, 10. No, což je hodně málo. No, tak to je úplně extrémně málo. No. Takže tam je prostě, tam je špatně nastavená, nebo ne špatně nastavená ta klauzula. Ono se prostě počítalo s tím, že to je hostování, který je prakticky formální, ale ve finále to je přímý přestup. No a no, ne, podle mě bude i na něm, aby na tréninku ukázal, že fakt jako na to má. A že si to zase zaslouží. Já to u Moje se úplně chápu. V tomhle on si potřebuje být to projistý. Takže radši, ať se aklimatizuje, zabydlí, ukáže na tréninku lepší výkony a potom dostane šanci. Určitě to pro něj není příjemná situace, ale bohužel je to, jak to je. No. Hinek, ako to vidíš ty s Alexom?
Kuňo, Lukáš, doplň teda myšlienku. Ne, povídej, ja som odpovídal tobe na správu a ti ho odepíšu. Okay. Já myslím, že to, že kluci to řekli dobře. Ta klauzule tam je asi trochu svazující a navíc ten Rajs a Souček v tom středu pole prostě nepotřebují střídat. Oni ty zápasy hrajou skvěle a není důvod to jako vyndávat, takže je to pro ně těžký. Ono se to odráží pak i v té reprezentaci, když prostě přijde na repres raz, tak tam nehraje úplně tak dobře, jak se mě třeba čeká. A zase aspoň nabírá nějaký minuty, takže pro ně to je aspoň dobrý, že v té represe trochu zahraje. Tak uvidíme, ako to ďalej to bude pokračovať, či sa to vlastne nejako pretaví alebo nepretaví do toho trvalého prestupu. Však když si vezmete, že ten Vlašič, ktorý nás taky prišiel z ruské ligy a v Premier League taky skoro nic neodehrál. Jo? V té evropské sice teda naskočil víckrát, ale furt se nezapojil tolik. Jo? A tam už není žádná klauzula, nic. Prostě ten může hrát, jak chce. Možná dává vždycky čas těm hráč. Spýtam se ještě, Matěj, že ty veríš tomu, že tento prestup bude natrvalo? Ale já bez toho, aniž bych jako, že česká tlačenka, Czechem a takovýhle věci, tak si myslím, že Alex to má jako v hlavě docela srovnaný, má i nějaký jako speciální kouče na to mentální a že on jako je bojovník a že si to místo prostě vybojuje. Myslím, že jo. Vybojuje si, myslí, že na... Místo i přestup. Myslím, že jo. Myslím, že ukáže, že na to má. A ak teda áno, že tvrdí, že na to má, tak možno na úkor koho nazbiera té minútky podľa teba? Lebo namiesto koho ho vidíš v tej zostave? Či už ako náhradníka, hráča do rotácie, to je jedno. Alebo v základe. Ale neříkám, že by nutne túhle sezónu měl prostě ještě odehrát buchví kolik zápasů. Jo, možná ani to ne. Ale je tady to, že Noble končí. Jo. A tím my jakoby končíme se středníma záložníkama náhradníma, jo. Takže my někoho potřebujeme a tím, že on si moje si takhle toho krále zkouší, vzal si ho a když se mu bude líbit, tak si myslím, že se ho nechá, i kdyby nenaplnil tu klauzuli, takže že se třeba tam dohodnou dál. Luky, ty to vidíš to podobně, že Alexovi veríš tomto, že by tam mohl v tom West Hamu ostať? Jo, hele, i vzhledem k tomu, že Noble bude po sezóně končit, tak... by musel vyloženě moje se zklamat, aby to nedostal. A já mu věřím, že to dostane. Fakt si jako, myslím si, že jo. A to, že teďka nedostává ty šance, tak podle mě nemusí být jako vyloženě špatně. Je to podle mě možná i z té klauzule. Jak kluci i říkali, tak ten Vlašič taky nedostává tolik příležitostí, i když jich má víc. Takže je to i moje sová taktika. Vlastně Ben Rahma taky na začátku úplně nenastupoval v základu, že jo. Takže možná je to jeho styl, že jede takhle pomalejš, než si ty hráči zapracujú. Vidíš to akože reálne, že by si tam dokázal nejako presadiť, pretože za mňa Souček Rice boli spolu s Ogbonom a Zoomom tie prvé mená, ktoré napíšeš na súpisku, samozrejme ešte s Antoniom. Tak vidíš to reálne, že by tam, pretože akože Rice a Souček v podstate ani nestriedajú. No a tak tam to jako ani nikdo nečeká, že on je nahradí. To ani on sám nečeká. On tam jde s tím, že podle mě bude náhradník a v momentě, kdy odejde Deklan, tak zabojuje o místo v základní sestavě místo něj. Ale jako tomu... určitě nečeká, že by posadil Deklana, to podle mě jako... No, jako to vidíš ty dlhodobo s Alexom, že myslíš, že tam nějaká šance, že ostane? Já bych takový optimista úplně nebyl. Já se obávám, že to bude mít opravdu jako těžký, že zatím jako fakt neměl moc šancí něco ukázat a když tu šanci dostane, tak po ní musí prostě skočit, musí být skvělý, musí lítat po hřišti, nějakou asistenci, nějaký gól třeba a bojím se, že to bude mít tak těžký, že to třeba nezvládne ani, ale uvidíme. Strašně bych mu to přál, ať už z pohledu hráče, tak i z toho, že je jako Čech samozřejmě, ale v současné době si myslím, že to vypadá spíš na to, že ne, než ano. Jo, ale tak třeba i co máme z těch, jako, z těch zahraničních jako fanpage a tak když on nastoupil proti tomu Manchesteru a pak naskočil proti tomu Chenku, proti Rapidu, tak ho vždycky po tom výkonu jako chválili. A, takže tam na něj jako, je tam furt na něj docela dobrý pohled, myslím, že v těch zápasech taky nesklamal, takže jako není vůbec zatracovaný nikým, ani Moesem, ani fanouškem. OK. Uvidíme teda, ako to dopadne. Idem teraz na teba.
Už sme to ale trošku načili, podobne ako toho aj Antónia, tak takisto zranenie Ogbonu, tak možno len tak v skratke, že aká je to veľká strata? Pretože ja si myslím osobne, že veľa fanúšikov, keď sa povie Ogbona, tak im ani nenapadne, že by to možno mohol byť kľúčový hráč West Hamu, ale on ním bol. Takže aby si to nejako takto možno zhrnul, že aká veľká je strata zranenie tohto skúseného stopéra? No, tak Ogbona to je také srdce týmu, že on v tom týmu je od roku 2016, 2015, jako strašne dlouhou dobu v klubu pôsobí. A vydobil si výbornou pozici. On, když se zranil, tak bylo fajn, že zrovna to bylo v tu dobu, kdy jsme dovedli Zumu a to nedokázal zastoupit. Ale pokud teďka Zuma out, tak tam už není moc nikdo takový vůdčí typ, který by tam dokázal tu obranu řídit. Je tam Dawson, je tam Diop, který jsou taky spíš jako bojovníci, ale nevím, uvidíme. Jakoby, trochu se toho bojím, jestli ten Zuma fakt bude delší dobu mimo, což vypadá, že jo, tak bychom na to mohli trochu pohořet. Matěj? No, jako, jestli jsme tady se bavili o těch jako rivalové do top 4, tak já myslím, že největší překážka do top 4 je, že nám začne nefungovat velice obrana a to se stane tím, že Zuma i Ogbona jsou do konce sezóny pryč. Takže tam... A Zuma už je definitivně potvrdený, že je out? Jako není to definitivní, ale viděl bych to tak na 70-80%. Takže Dawson Diop. Vypadá to špatně. A jako Dawson Diop, oni už jsou sehraní z Evropské ligy, ale jo, Dawson má takový výkyvy, Diop teď teprve tuhle sezonu začíná být konzistentní, předtím vůbec nebyl. Takže není tam úplně jistota, že to bude fungovat. A jestli od někud jako se to začne hroutit, tak to je právě z té obrany. Jinak vidíš to podobně? Jo, určitě. Jak jsme říkali na začátku, tak obrana byl takový kámen úrazu ještě loni, kterou jsme letos chtěli vystužit tím Zumou. A tím, že bude mimo, bude tam i to srdce ty obrany, ten Ogbona mimo, tak to může být velký problém pro nás. Luky, vidíš ty reálně nějaké možno jména, kdo by mohl nahradit týchto? Respektive myslíš si, že Dawson Diop jsou ty jména, které dotáhnou West Ham do Evropy? Ja úplne neviem, jak oni sú na tom herne, ale minimálne po Zumu, co si pamatujú, tak on je proste blázen a jeho jen tak nenahradíš. On sice to není žádný technik, ale do toho stylu, ktorý hraje West Ham, tak to je famózní stoper. Tam ako mne napadá podobný ako Smalling, ale tomu asi nebude se chtít odcházet z Itálie, ale typově podobný ako Zuma. Otázka, no, to je jako, já si nemyslím, že by přišlo nějaký známý jméno, ale pokud budou oba dva out do konce sezony, tak 100% minimálně jeden hráč, nebo ne minimálně, ale jeden hráč prostě musí přijít a ideálně... Chlapci vzpomínali akého, to je myslím pro tebe. Nebo ještě Nat Phillips z Liverpoolu se taky hodně mluvil. Nat Phillips je určitě reálný. Mně upřímně by se líbil víc ten Nat Phillips, já vůbec nejsem fanoušek akého. Nebo ještě o Tarkovský. Tak Tarkovský je úplný král. To, že oni z Burnleyho nepustí, protože pro ně je mnohem cennější, že ho pustí na konci sezóny zdarma. A on jim udrží tu Premier League, což se jim vyváží peněžně to, že kdyby teď odešel za nějakých 8 milionů, tak jim by se to bez si myslím. Ale ten Nat Phillips je velmi dobré jméno za mě. Je a za mě i lepší kámo než Ake, já nevím, já vím, že Ake je hrozně hypovaný kvůli tomu, že má... A má dobrou formu, ale... No a já upřímně, já bych si vybral do stylu West Hamu radši Neta Phillipse než Akeho. Je pravda, no. Já jsem se na to vzpomněl až teď tady v 11, jsem si vzpomněl toho Phillipse. Ten by mi taky nevadil asi úplně. Velmi kvalitný, sice teda z půl roka popravdě jakože nehrá, hej, že to těž asi nie je pozitivné, ale zas... Ten minulý rok akože ukázal, by som povedal, veľmi veľa v tom Liverpoole. Som bol z toho hotový. Takže ten Nat Phillips, a vlastne my sme to s Lukym rozoberali v našom podcaste, že vlastne Klopp sa vyjadril, že môže odísť. Jo. Otázna je cena. Ja si práve pamatuju, že Nat Phillips nastoupil vlastne proti West Hamu loni. Bol to jeden z jeho prvních zápasů. A byl vyhlášený mužem zápasu, že ten zápas byl fakt jako skvělý, že přes nic neprošlo.
A jak jste říkal, je to takový bojovník, takový typ toho Zumy, prostě válečník, který tam neprehrál lavičku. No. Přesně, a to je to, co jako West Ham prostě hraje a co potřebuje, takže proč ne? Přesně, takový... přesně. Jako představa, že tam bude skákat Ake z jeho 150 cm, tak nevím, no. Je pravda. Mm. Hey, a jako víš co, ale ty se zeptal, že jestli Dawson s Diopem, že si budou kopat Evropu, jestli nám ji vykopou. Ty se zeptal, jestli Dawson, který ještě jako před pár měsícema byl fanouškám Watfordu nejvíc vysmívaný a vůbec, že nebrali ho vůbec. Jo. Tak ty se teď zeptáš, že on nám vykopuje Evropu. Jo. A to je prostě ten důkaz toho, co Moyes prostě tam dělá, že on z hráče, který je jako nic, tak udělá hráče, který že je tě v základní sestavě a jako... Jsi s tím OK. A jsem s tím jako... Radši bych ho tam třeba neměl, ale jsem s tím OK zahrát tam, víš co. Jo, jako velmi, velmi, velmi solidně za ty prachy, nějaké, nějaké 2 miliony, či kolko stál, 2,5, jak se nemýlím, tak to, jako, to je prostě... Oni se ho zbavili, oni byli rádi, že se ho zbavili a my jsme najednou v tom našli hráče, který nám hrozně pomohl, i když jako to není žádný, jako žádná sláva. No. No a chlapci, ta otázka, že... Víš, že teď, když vyhlašují teď jména před zápasem na stadionu a ty si, že ho vždycky tleská, že koho vyhlásí, kdo hraje. Takže zazní Craig Dawson a jsou jako, je, tlezíš. A jenom to stichne trochu, jo. Ale jako je důležité, hrozně nám pomohlo. No a chlapci ví, Ned Phillips, alebo Ake? Já mám takový sympatie k tomu Akemu, ale ten Phillips by se nám asi hodil víc a myslím, že by byl i levnější, takže ten to nebo určitě. Ten... No, jak když jsem si vzpomněl toho Phillipsa, tak Phillipsa spíš. Takže Phillips. OK, pojďme ještě na a ty Vilko? Na... Vilko, koho bys vzal ty být ve VZMu? Ty vole, akože aké je hodně futbalovej, akože brutálně, ale či, to toto, nás, či, to, no. Či toto zrovna pasuje do toho VZMu, akože správe, tiež by to mohlo aj ten Ake akože posunúť kámo na akože brutálny level. Ako Ake, keď hral v tejto sezóne, tak s Danom sledujeme pravidelný City a bol fakt výborný, akože fakt klobúk dole. Ale zase do toho štýlu, čo hrá VZM, ako ty krávo, ako... Neviem si to akože predstaviť, ale zase kľudne by to mohlo byť také, že aké fotbalový, Ogbonna už predsa je trošku taký veterán, vedľa neho Zuma trošku taký viac silovejší a mohol by to aké možno fakt posunúť trošku na vyššiu futbalovú úroveň. Ako jeden taký, že technickejší, jeden proste válečník, nemusí tam byť dvaja válečníci, chápeš? Otázka je, jestli by sa to využilo, víš, pretože no, no práve, to potom tomu týmu druhýmu stačí napadat Akeho a nechat míč Zumovi a prostě ten tam se nějak nic, asi nějak to nerozehraješ. Jo, jo, to jsou samozřejmě jakože další věci do toho, s tím určitě souhlasím, ale vravím, mohlo by to být aj zákem velmi zaujímavé a čo týká nějakého mena a podobně, je to daleko lepší jako Ned Phillips, no čo si budeme rozprávat, hej? Jako já osobně bych s tím měl problém, protože i West Ham i často hraje defenzivně a lítají tam centry a takhle, když tam máš Ogbonu se Zumou, tak těžko dostaneš gola z centru, nebo jako ten centr musí být dokonalej úplně. Zatímco, když tam naskakuje Ake, tak jako to není zase tak velký problém jeho přehlavičkovat. No. No právě, tak Zuma Phillips, tak to je úplně, že Air Force One. Hej, no to, právě, jako... právě, no, takže jako já bych byl all the way Phillips. Za mě více hodí do systému, pro West Ham lepší hráč, a zároveň menší plat a menší cena, takže tam určitě, jako, cena určitě. Tam jako cena ve všem, určitě. A i kdyby stály stejně, tak stejně bych si vybral radši Phillipsa. Ty vole, do West Hamu konkrétně. No fakt si predstav, prostě Phillipsa s Zumom, to jsou prostě letecké dny vo West Hamu, pravidelné, to kámo, však to je, to, no neviem si to predstaviť, tam už iba Ronaldo na nich, aj ten by sa možno mal na mále. Poďme ale k Antóniovi. Trošku Hinek vychválil Ogbonu, máte teraz dám tebe slovo. Antonio tiež, prečo je možno taký kľúčový, aby sme to trošku ozrejmili aj takej tej širšej verejnosti? Tak Antonio, tak Pata, spovídej. No, ty si ten fanúšek Antonio väčší. Ja s Antonio som vždycky ako skeptický, ale jako on má to kouzlo, že proste my za posledních 10 a asi i víc let, každý útočník úplne marnej tragédie, konec, k ničemu. Antonio jako jedinej je tam prostě platný, ať už je jakýkoliv, ať už zakopne umíč 4x za sebou klidně, střely z dálky, nekomentuju, fotbalový myšlení občas minus 100. Tak prostě on, jak je bojovník, tak to tam vždycky nějak prostě urve. A to je tam pro nás jako hrozně cený. Jo, je to tak, jo. Že ten a má čuch na góly, když má formu. Když má formu. Tam se k tomu nachomejt ani neví, jak prostě. Při útočném rohu brání hráče a dá z toho gól. No. Takže
to se prostě stává. Ale jo, Antonio, to je prostě srdcař. On maká v těch zápasech. Vždycky máme teda hruzu, že si urve ten hamstring, jak tam vždycky běží s těma šortkama vytaženýma. To jsou vždycky noční můry naše. Ale přišlo nám, že letos asi měl docela dobrou přípravu, že na začátku sezóny byl jako výborně kondičně připravený, že ty zápasy zvládal. Teďka už to je takový horší, protože už to občas táhne přes limit, tak hraje ještě tu Evropskou ligu občas. Ale pro ten tým je naprosto stěžení. On ví, co má hrát, hraje to, co chce Moes, a tomu týmu to dává strašně moc. Takže ač nedává góly, tak pro ten tým velmi, velmi platný. Luky, čo ty a Antonio? Jsi jeho fanoušek, alebo ne? Tak jako, kámo, Antonio je prostě blázen. Už jednak i tím herním stylem se dokonale hodí do West Hamu a je i produktivní, takže jako já jsem jeho velký fanoušek, akorát nesmí vyhrát tu sázku naší, takže zase tak jeho velký fanoušek letos nejsem. Ale kdybychom neměli tu sázku, jak mu faním víc. Co pak máte za sázku? Hele, máme takovou, my se vsázíme furt o něco a máme jednu desetibodovou, že vždycky se na mě vsázíme, že ten, kdo vyhraje, tak má bod. Ale dali jsme každý jednu desetibodovou a já mám desetibodovou, že nejlepší střelec Premier League bude někdo ze čtveřice Ronaldo, Salah, Lukaku, Kane. Takže Salah. Asi tak. A já tvrdím, že to bude někdo jiný a když to bude někdo jiný, tak získám 10 bodů. Přesně tak. Vlastně Antonio a Vardy mi to ťahají jako jediný. Přesně tak. No, tak asi ten Vardy spíš. Asi to bude na Vardy. No, já verím, že ten Salah bude 2 měsíce na tom Avkone a že to prostě Vardy poťahá. Luky má tiež veľmi, veľmi vtipnú, už keď sme pri tom, môžem vám to povedať. Luky povedal, že Messi nedá v League One viac ako 13 gólov. Zatiaľ má jeden. To je dosť možný, ale... No, však práve, toho práve, sa bojím. To je taký 10-bodová práve, no. Asistence tam nejaký by možná nazbíral, ty góly teda. No ja verím, že sa v januári proste nejako zblázni a dá tam 12 za mesiac. Verím tomu. Vidíme, jak si poradí s farmářema. No, práve. Poďme ešte na poslednú tému, blížime sa nášmu záveru. A tým je pán, teraz snáď to opäť vyslovím veľmi dobre, Kšetinský. Dobre som to povedal? Jo, asi. Ja ťa nebudu opravovať, Inku. Necháme to. Je to v pohode. Kretinský, tak budem to rozprávať takto, no mi to je jedno. Kretenský. Tak to je, rozumí, říkaj radši Kšetinský. Kšetinský. Fajnou si Sparty už lajkujú, dávaj odber, víš co. Ten podľa nejakých zdrojov, čo uvádzali, vlastne kúpil 27% akcií, či už nových, ktoré boli vytvorené, alebo aj nejakých tých starých pôvodných. Údajne sa stal druhým najväčším vlastníkom klubu. Tretinu má stále pán Sullivan, 27 práve pán Kšetinský, následne ide pán Gold a Smith. To je toľko asi nejaké, čo nám k tomu stačí vlastne povedať. Hinek, otázka na teba. Možno ty to vieš o tom viacej nejakom povedať, čo sa to vlastne tam deje v tom klube a ako to vlastne vnímaš príchod, poviem to takto, že ďalšieho Čecha do klubu. Predsa len pán Gold a Sullivan, to sú také dosť kontroverzné postavy, ak to mám slušne povedať, a nevždy s nimi panovala spokojnosť. Jak říkáš, ono v českých vodách je to hodne kritizovaný, čeští fanoušci sú takoví, že pane bože, co tam Křetínský bude dělat, ale fanoušci v Anglii a i my, co ten klub jako sledujeme delší dobu, tak prostě víme, že to je výhra vlastně, protože než aby nás vlastnili ty lidi, co nás vlastnějí, tak tam je lepší kdokoliv podle mě, takže já to beru pozitivně, neočekám žádný velký nákup nebo tak, ale věřím tomu, že to bude dobrý z dlouhodobého hlediska. Matě, jako to vnímáš ty? Prostě, že Čech vlastní tvůj oblíbený klub? Ale check him all the way, jako. To zrovna jsme se, že byli jsme tam v hospodě, ale zrovna jsme se tam bavili s nějakýma místníma a oni, že tak už nás, asi do toho Česka, všechny hráči, normálně jsme český tým a už je to asi jedno. Ale prostě tam fakt je to takový, že fakt se to teď zbláznilo trochu. Ale fakt, já jsem taky toho názoru jako ten Angličani, že všechno lepší než to, co tam je, to byl fakt cirkus a ty jsi říkal, že ne vždycky byli s nima spokojenost, nikdy s nima nebyla spokojenost, nikdy. No to jsem to povedal, já jsem to snažil tak jako, že slušně, že takže jo, postavy, jako v... nechcel jsem povedat, že jsou prostě to kreténi největší, ale... Velko hrešíš. Kretén je nadávka.
ty vole, tak to je kurva nadávka. No, právě co si povedal, kurva. Ty vole, ty řekneš kreténa do prdele a není to nadávka. Tak... No, je to si vole neslušné slova. Lidi, napište do komentářů, jestli je kretén nadávka nebo není, protože jestli není, tak asi žiju úplně v jiném světě, vole. Matěj, pokračuj. Jo, tam je dobrý, že prostě tam je někdo, kdo se nebojí tam dát do toho peníze, do toho klubu. On křetinsky je zvyklý, že jako to je takový jeho koníček, ten fotbal a z nich peněz a je to jediný jeho ztrátový biznis, co má, je prostě fotbal. Ale, takže to, jo, že on to má i tak jako taky jako trochu prestiž, že si koupí ten tým v Premier League. No jasně. Jo, protože on tam má taky biznisy prostě v Anglii. A prostě to bere jako srdcovku, snad se poučí skip, co udělal ve Spartě. Snad se nebude bát prostě dát nějaký peníze, ale jako rozumně. A jako samozřejmě uvidíme prostě, co se stane. Můžeme to hodnotit, až jako tam budou nějaký první kroky. Zatím to vypadá pozitivně. Já jsem se ale dočítal, že nějaký další predaj asi nehrozí minimálně do marca 23, protože tam jsem se dočítal, že ak by vlastně pán Gold a pán Sullivan predali viac ako 30%, tak by sa museli potom s tým profitom, ktorý vlastne by dostali od Křetinského, deliť z GLA, ktorý vlastne tam, neviem, či vlastní ten štadión, alebo má tam nejaké práva na ten štadión, alebo niečo tam je proste. Už som to detailnejšie akože neštudoval, ale je tam niečo také. Ne, normálne, že jo, tak pretože ten londýnsky štadión, ako i když to má nejaká spoločnosť, to vlastní, tak je to v podstate, bylo to vybudované za, že jo, na tú olympiádu za veřejné peníze. A takže tam je ta smlouva nastavená tak, že aby oni, i když to tak podle mě udělali, tak aby oni, že do toho dealu s tím olympijským stadionem nešli jenom, aby zvýšili hodnotu klubu a pak ho prodali instantně, tak tam byla nastavená, že klauzule, že nějakých 10 let, nebo jak dlouho, že nesmíte, že tak, když můžou, ale když ten klub prodají nějakou velkou část, teď nevím přesně, kolik to bylo, tak musí 20% prostě odvíst pryč, normálně to jde, myslím, že jsou to i veřejný peníze. Jo, prostě. Tak to bylo, jo, státu tak, to odvedu tak to bylo, že státu. Já jsem našel, že ak predají... A to jim nejde, to jim nejde takhle, ne. To oni potřebují. No tak to je jasné. Vydělat, tak, já jsem našel, že do marca 23 a že ak predají viac ako 30%, jo. To byly moje jakože nějaké údaje. Tak samozřejmě. Luky, takže proto je to teď 27 a ne 30 a proto se teď že Křetinský koupí nejdříve březen 2023. Jo, ten zvyšok, alebo... Jde to dohromady. Je to dohromady. S tým ešte nezabudajme, pán Gold 85, celkom slušný vek, a ešte si drtí za West Ham. On už je takový passenger, to sme sa zrovna bavili, že on už to moc nevíma. On sa veze. Pán Sullivan 72. On sa snaží byť aktivní na Twitteru, že přeje našim hráčům všechno lepších narozeninám a pak tam má špatnou fotku, že spleci třeba Dioka, spleci ho s Odubekem, ktorý je taky černý, že jo. Takže to taky úsměvný většinou. Pán Gold, 85 ročný, no proste je to borec. Luky, ty nejaké slovo, aby sme to nejako uzavreli k pánovi Křetinskému? Yes. Za mňa vysoce, vysoce pozitivní. Ja vím, že v Čechách není Křetinský vnímaný v tý fotbalové veřejnosti moc pozitivně, ale za mňa to je vysoce, vysoce pozitivní, pokud nebude kecat do fotbalových vecí. Ale pokud tam jde s tím, že chce investovat do klubu a bude tam... Za normálních okolností bych řekl sportovní ředitel, za těchto okolností, kde se bavíme ve West Hamu, tak řeknu Moyes. V momentě, kdy bude chtít vyhovět Moyesovi v tom, co on chce, tak Křetinský nemůže být krok vedle. On samozřejmě ve Spartě udělal chyby a primárně ty chyby pramenily z toho, že minimálně takhle navenek to aspoň vypadalo, že chtěl až moc se tlačit do těch fotbalových rozhodnutí, něco podobného jako Abramovič Chelsea, a ono tohle jako nikdy moc nefunguje. Ale v momentě, kdy tohle dělat nebude a bude se naopak snažit vyhovět Moyesovi, tak na tom nemůže být nic špatného. A naopak si myslím, že to může být velmi pozitivní, protože Křetinský vždycky rval peníze do Sparty. I když se nedařilo, i když dlouhodobě, tak on tam ty peníze rval. A v tomhle je právě podobný Abramovičovi. No. A takže tohle může podle mě West Hamu jenom prospět. Uvidíme, budeme sa určite to stretávať s chlapcami častejšie, čiže možno po januári nejaký prestupák, uvidíme, či tam budú nejaké financie naviac, alebo nebudú oproti ostatným rokom a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, však budeme to pozorne sledovať. Takže toto bola naša nejaká
posledná téma, pozrieme sa na čas, výborný, 2 hodinky skoro, takže nesklamal som opäť. Luky, nejaké záverečné slovo alebo niečo ešte? Ne, jenom sa nám nechal Lingarda. Aha, no to je fakt. My sme im dali moje sa a oni nám nechajú Lingarda. Přesne tak, už dostali, ať nám neberú dalšího. Jestli chtějí niekoho, tak môžu Freda, ten je teďka v kurzu. Ne, toho prosím tě, oni sú tam, že reálne spekulace, ale akože fakt, že reálny, že Martial no. A že ešte ex-Manchester Januzaj. A ešte som niekoho vynechal, ešte třetího som vynechal, jo, Lingard. Marciala za 50, here we go. Hej, ako ja z toho myslím nadšený, ja ti jenom říkám to, co, jako, to som se dozvěděl. Jako. Kámo, kdybyste nám vzali Marciala, tak ty vole, to by jsme byli nejvíc šťastní. Marcial a Fred, to je naše dvojka, který moc milujeme. Moje nemá rád Freda, on ho nezná. On má jenom ty, co zná, má rád. Ale Marciál, já bych som to bral. Tak to doufám, že Marciala zná hodně. Ty vole, za 50, kámo, to nepůjde ani za 30, Marciál, chudák. Za 50, tak ho nezaplatili nikdy, ježišmarja. Mladej, šikovnej. No, Marciál aspoň za 15, ty vole. Hey, ale mě by zajímalo, co by Marciál dělal pod moje sem, když ten borec vůbec neběhá. No a přitom Alec má vždycky rád, že má rád ty běhavý, tak on ho asi dlouho neviděl prostě. Ale... No asi ho hodně dlouho neviděl, no. Nebo si ho spletl s někým. To je možné, jo. Mu to poradil on by to z něj dostal jako z Lingardu. Mu říkal, ty vole, to je Marciál, tam lítá s tou desítkou, napadá jak blázen. Která nevidí, to je Rashford, no. Ne, Marciál je výborný, to se mi hodně páčí. Budem ďalej živit tuto špekuláciu. Já taky. Marciál buď do Newcastlu, nebo do Vezemu. A radši do Newcastlu, Vezemu, ať se daří. Takže tam nebudem spát Marciála. Avšak my bychom se ho koupili rovnou i s tou klauzulí, bychom si nechali tu o tom zlatý míči, že ho vyhraje, tak to bychom si jako, jo. Jako, že by to bylo 25 plus 5 milionů klauzule na zlatý míč. Já bych som dal Marcialovi 25 a potom za odběhané kilometry by som... Ne, asi. Za každý odběhaný kilometr milion. My jsme vydělali za 3 roky 5 milionů. Bylo super. Dobre, Luky, môžeš to nejako ukončiť. Yes. Hele, ďakujem klukům, že dorazili. Som rád, že máme další nový klub na obzoru, jak se říká. Takže a klidně tohle je i pro vás ostatní, co faníte klubům, který tady třeba ještě nemáme, tak se nám určitě taky ozvěte, protože spoustu klubů už máme zamklejch, ale spoustu klubů máme i odemklejch. Zabel, ne? Velmi, velmi, velmi. Chválíš? Jo, 8 z 10. Jak Marciál. Jsem běhavější než Marciál, ale... No dobrý, hele, ty vole, díky. Já asi nesu. A vidíme se příště zase u nějakého dalšího podcastu. Tak čau. Ahoj. Čau. Mějte se, čau.